Nazdar, nazdar, kreativní kreatury, tady jsou taky kreativní kreatury. Máme tady Tomáše Sobela z Brna, můj soudruh, který už tady dlouho nebyl. Aha, no jo, to je pravda, byl jsi mi nevěrný. Přesně tak a samozřejmě moje maličkost z utajované lokace, jako vždy. Byl jsem ti nevěrný, ale prostě přece jenom ty kreativní kritiky, ono to mělo docela úspěch, takže asi budeme pokračovat. Ale jo, no, já jsem to viděl. Tak co se dá dělat, no. Tak. O čem to dneska bude? Dneska si budeme povídat o kamarádech v biznise. Takhle je to nazvaný. Nicméně já právě jsem říkal, že vždycky to mám tak, že si myslím, že je rozdíl, když začnete s kamarádama podnikat, stanou se z vás obchodní partneři, a je rozdíl, když s kolegama, se kterýma už pracujete, začnete kamarádit. To je jedna taková jako rovina toho, co budeme říkat. Další rovina je takový kamarádičkování se s klientama. Najít si ty hranice, kde je to soukromí, komu dávat to telefonní číslo a tak dále. A ještě jedna rovina je ta rodina. A to je spolupráce s rodinou, když pro ní pracujete, nebo oni prostě nějakým způsobem spolupracují s vámi. Takže o tom to dneska bude. Jo, a taky budeme mít na začátku nějaké novinky. Tak. Já. No tak si dáme jingle, ať je to kompletní. Tak se vrhneme asi rovnou na ty novinky. Minulý stream jsme měli teda s Tomášem Machudou kritiky na logo, logotvorbu. Vy jste nám zase posílali svoje loga, jako jsme to dělali s Danem Špačkem předtím s ilustracema. Posílali jste nám naše svoje loga. My jsme vám do toho trochu keceli. Tomáš vám to trošku překresloval. Taky nám dal checklist, logo checklist pro lidi, kteří se logama zabývají. Tak vlastně na co byste měli myslet, když ty loga děláte? Mrtěte na tohle. Můžete to stáhnout u nás ve skupině nebo u Tomáše na webu. Logo checklist, podívejte, jak je to dlouhý. Jedu až takhle dolů. Máte tady, co byste měli obecně o logu řešit, symboliku a emoce. Tady vidíte, že jsou různý body, který tam vlastně Tomáš jako zmiňuje, který byste si měli položit jako otázky, podívat se na to tímhletím pohledem. Je tady něco o kompozici, o barvách v tom logu, efekty a styl a konstrukce nakonec. Jo, ještě písmo vlastně. Takže na to mrkněte, je to u nás ve skupině, to najdete ve facebookové skupině v jednom z těch odkazů posledních, takže to si myslím, že je určitě dobrá záležitost pro všechny logodesignery. Budeme v tomhletom pokračovat, já se snažím uhonit tady mistra Sobeluse, aby s fotografama, aby jsme udělali nějaké fotky. Jo. Já se snažím taky uhonit nějaké fotografie. Takže my jsme takový honiči. Aby kejvli, že budou. No, zatímco jsem zkoušel, tak bohužel byli jsme párkrát posláni, dostali jsme košem, že by byly ty oni se bojí. Vystresovanější než ty což si myslím, Tomáš, že poukazuje na kvalitu našeho pořadu, když se takový kapacity bojí k nám chodit. Je to tak. No, máme předumluvenýho Jirku Chlebuse a Lumíra Kajnara, tak doufám, že to všechno vyjde na vizuální identity a branding, takže se na ně moc těšíme. Tak, Tomáši, ty jsi měl něco o Dropboxu. Jo, Dropbox udělal takový update, jedna, která letos už v podstatě ta nejzákladnější nabídka placená má 2 terabajty, loni to bylo ještě, no tohle dobu už vlastně ne, ale v loňského roku v průběhu se všem to aktualizovalo na 2 terabajtovou kapacitu. A teďka Dropbox zavedl, že bude možný, ale to ještě není, bude možný brzo mít Dropbox Family, že si budeš moct přidat k sobě další lidi do toho svého subscriptionu. Mělo by to jít od Pročka, Dropbox Pro se to tuš, ne, Dropbox Plus, Dropbox Plus a nahoru, tak už tady vidím. A to znamená, že to je ten placený prostě základní, ten levnější, co člověk může mít úložiště. Takže jako, pokud by to tak skutečně bylo, tak by to bylo docela zajímavý, protože za tu cenu, kdybych si tam mohl přidat Lucku a nemuseli jsme platit 2 Dropboxy, tak vám to asi docela ušetří, když se tam navýšila ta kapacita. Taky je na Dropboxu možný file transfer. Já jsem si myslel, že to umí jenom 2 GB ten na soubor, ale ono se ukázalo, že tam je placená verze, která umí až 100 GB soubory, teda respektive
dražší tarif, který stojí měsíčně víc, tak ten umí 100 gigový soubory. Co znamená file transfer? O čem mluvíš? Potřebuješ poslat zákazníkovi balíček dat. Třeba fotograf potřebuje nebo chce poslat zákazníkovi fotky ze svatby nebo z focení komerčního, to je jedno. A nebo filmař posílá scény a nebo natočený materiál nebo prostě hotové věci. Akorát, že ty 2 giga byly málo, jsi říkal, pane bože, proč mají jenom 2 giga? A oni mají 2 giga v tom levnějším tarifu a mají ve dražším 100 giga. No. A ještě jednu věc Dropbox vymyslel, a teda nejsem úplně z fanda tady těch all-in-one řešení, ale přišli s tím File Vault a správce hesel. Kdo používá OnePassword nebo KeePass nebo nějaký ty jiný správce hesel, tak LastPass, tak Dropbox teďka přišel s vlastním správcem hesel a k tomu i s trezorem pro soubory. To znamená, že že člověk si může synchronizovat i soubory, které nejsou jako, jsou ještě nějak jako zašifrovaný a jsou v nějakém kontejneru. Ani jedno jsem neskoušel, ale docela mi to zaujalo, někomu by se to mohlo hodit. Tak a to jsou všechno updaty k tomu plus tarifu, vlastně, který teďka všichni, kdo platí, tak musí používat. Tak co na to potřebuji prodloužit. Tak, já tady mám novinku ještě, co se týče zase ilustrátorů, který rádi kreslí na tabletech. A pokud jste androidisti, tak hurá, hurá, míří oblíbená Krita, která je na desktopu. Velice oblíbený zadarmo soft, který je hodně jako nabušený pro tvůrce, kreslíře, ilustrátory, komiksáky a tak dále. Mimochodem Petr Kopl, který tady u nás byl, rád používá Kritu, když mám pocit, že už hodně přeskakuje na ten Procreate na tom iPadu. Nicméně, u té Krity a androidisti přichází beta Krity, tak jak ji znáte z desktopové verze, tak přesně tohle je konverze vlastně na Android, takže je to vlastně full robustní software, jako je na tom desktopu, který můžete teďko mít na Androidu. Jsou tam klávesové zkratky a tak všechny ty věci, které prostě máte rádi na kompu. A samozřejmě má to tu nevýhodu, že když je to taková ta konverze jedna ku jedný, že prostě ten interface, to znamená to grafické rozhraní vlastně té Krity, není až tak dobře uspůsobený na to dotykový rozhraní. Samozřejmě můžete si na tom androidím tabletu připojit myš, klávesnici a už jedete tímhletím způsobem, samozřejmě stylus a tak dále. Mrkněte ještě tady na ten web, my vám ho potom hodíme do chatu. Tady vidíte, že na krita.org si můžete najít, tady je vlastně ta novinka o tom, můžete to stáhnout z Play Store, Google Play, takže si tam můžete najít Kritu. Vidíte, že je tady Early Access, je to beta a nevím úplně přesně, jaký mají kritéria na to, aby vás tam vzali, ale já si myslím, že to není nějak limitovaný, jenom byste měli vidět, že to prostě může mít ještě nějaký bugy případně, ale prej je to jako relativně stabilní na to, že je to prostě takováhle jako silná konverze. No, tak. Ještě, když zůstaneme u Androidu, tak je teďko poměrně zajímavý tablet. Je to Samsung Tab S6, nebo Samsung Galaxy Tab S6, mrkejte na to. Teďka vyšel, oni jsou tuším, teď si nejsem jistý, jestli jsou dvě verze. Tohle je verze Lite, to znamená něco odlehčenějšího. A má prej super pero, tady já vám jenom takhle projedu, jak vypadá ten tablet. Je to samozřejmě taková ta, není to jako iPad, co se týče formátu obrazovky, je to zase takový ten 16:9 tablet, pokud se nepletu. Ale prej to pero je jako fakt super, kromě toho, že to prostě je pořád ten pohyblivý hrot, který tyjo, mě fakt jako štve. Nemá to prej až tak dobrý ten palm rejection, to znamená to, že to cítí tu vaši dlaň a občas to prostě hází nějaký chybičky. Teda zvlášť, kdybyste přecházeli z iPadu, tak byste to hodně pocítili, protože iPad jako tohle má hodně jako vychytaný. Vidíte, že k tomu máte i cover, myslím, že je tomu i normální klávesnice, to, co, na co jste zvyklí třeba u iPadu, nebo vydáte u iPadu, tak to samý už umí tady ten Samsung Galaxy. Má to trochu nižší výkon, protože je to ta odlehčená verze, ale přesto ono to totiž, ona se bude pohybovat tuším mezi 10, a teď nechci kecat, 10 až 20 tisícema za tu 6 verzi. Někde tady v tom rozmezí, ona tuším se ještě jako neprodává, ale bude se pohybovat tady v tom rozmezí. Já vím, že to je jako poměrně jako široký rozmezí, ale když to srovnáte jako s těma iPadama Pro, tak samozřejmě to může být zajímavý, zvlášť pokud jako máte Android. Jo.
asi víte, že já jsem spíš příznivcem iPadu a iOS a samozřejmě těch apek, který na to jsou, ale ty apky i na ten Android dneska už prostě jsou relativně dobrý. Je tam ten Artflow, Infinite Paper, máte tam od Autodesku Sketchbook. Pokud vás zajímá, pokud máte Android a kreslíte, tak ještě můžete zkusit Mediabank Paint a potom Ibis Paint X, myslím, že je ještě jako jedna z těch nových Ibis, tak jak to slyšíte, s měkkým i Ibis Paint X nebo 10. Tak to jsou nějaké apky, které by vás mohly zajímat. No a ještě, když jsme u těch tabletů, než pustím zase Tomáše ke slovu, tak se ukázala zase novinka od Heijuan, což je vlastně jeden z těch Číňanů, myslím, že to je. A je to víceméně nějaký ten kompetitor, říká se to tak, kompetitor, Vakomu. Jako máte XP Pen a pak máte tady ten Heijuan, který vlastně dělá poměrně jako slušný tablety. A teďka poprvé vlastně přišel tablet, který opravdu už takový ty ilustrátoři digitální, který můžete vidět na tom YouTube, tak ho chválejí opravdu jako už profesionální zařízení. To znamená, jak ta obrazovka, hlavně ta obrazovka, jo, že prostě zase ten paralax mezi tím sklem a tím plátnem, na který reálně kreslíte, tak už je mnohem menší. Zároveň ta obrazovka je hodně, hodně pěkně zobrazuje, má jako super barvy, na rozdíl třeba od těch předchozích variant, modelů, nějakých těch levnějších. A zároveň je na tomhle hodně zajímavá ta cena. Ta cena zase, není to ještě to neběží, neprodává se to na e-shopech v Čechách, ale ta cena se tuším pohybuje mezi 20 až 29 tisíce korunama, což je zase poměrně jako velký rozpětí. Ale je to 24 palcový monitor grafický, prostě obrazovkový. Což jako ta cena je jako fakt super. A vypadá to, že to bude fakt jako profesionální, jako dobrý zařízení. To znamená, pokud jste přemýšleli jako profesionálové o něčem jako dražším, ale ty Vakomy, ty velký Vakomy pro vás byly ještě hodně jako nedostupný cenově, tak tohle si myslím, že může být hodně zajímavý kandidát na dostupný grafický tablet v téhleté velikosti. Tak, Tomáši, co jsi tam ještě měl? Vylepšování fotek AI, kamera nějaká byla od Adobe? Až to vyplý. Hejda, já jsem tady moc datloval do klávesnice, jak jsem nechtěl rušit. Adobe vydalo aplikaci pro iOS a možná i Android, teď vlastně si nejsem úplně jistý, pro mobilní, jako mobilní aplikaci, která pomáhá s focením a má to tam nějaký vylepšený maskovací hovadiny. Já jsem totiž zjistil, že třeba když si dělám nějaký skici nebo něco, na něčem pracujeme s kolegou, tak že je docela dobrý postup si některé věci nafotit a rychle zpracovat v mobilu a hodit to už jako hotový, jako nějaký podklad, prostorovou skicu, hmotovou nebo něco takového pod další práci. Tak jsem přišel na to, že se mi to dělá mnohem líp na mobilu, že tam to jako rychle našmrdlám a prostě rovnou to vyexportuju. Tak tady zrovna je AIčko, který doporučuje, jaký fotky by si měl s fotkou, teda úpravy by si měl s fotkou udělat. Takže fotografové nebudou mít a tak dál, známe to. No. Nebudou mít co žrat. A prosím tě, hele, řekni mi, to je apka, já mám pocit, že to vydali na iOS, teda jakoby na mobily a tablety, no. A je to i na desktop, nebo... Ne, to bylo jenom iOS Android. Je to mobilní apka teda. No. Já jsem to testoval a teda musím říct, že... Adobe Photoshop kamera. Že když jsem jako tam šoupnul nějakou jako random fotku, tak fakt jako... To, jak vypadal ten výstup oproti nějakým takovým těm automatickým filtrům, který dělají Google fotky a prostě Apple fotky a nevím, všechny možné apky, tak tady byl fakt jako dobrý. Jakože mě to fakt překvapilo, jak... No, fakt jako dobře, až ti to navrhlo, jaký filtr by to jako tomu přidalo, nebo prostě jak to prostě udělalo všechno to nastavení. Samozřejmě vy si tam můžete proklikat nějaké jako další filtry, jako ty fancy hezký, prostě jako to dělá Peter McKinnon a prostě tyhle ty podobné jako barvičky, tak to tam jako máte taky, jo. Ale opravdu ta automatika mě hodně překvapila, jak to fakt tu fotku oživilo a jak prostě ten dojem byl jako úplně jiný, jako na rozdíl od těch jiných, jakože umělých inteligencí od těch automatických filtrů. No. Bacha, abys neklepal do mikrofonu. Teď jsi mi tam měl nějaký lupání, tak nevím, jestli to bylo náhoda nebo ne. Těžko říct. A možná se ještě drobá tečko na hlas, ale možná nevím, jestli to jde na tom mikrofonu upravit. Ale to bych jenom trošičku stáhnul dolů. A jinak pokračujem dál. Sorry. A pak tady mám ještě novinku, co se týče
Skalptování. Pokud jste 3Dčkaři, máte iPada a trošku si, nebo takhle, 3Dčkaři. 3Dčkaři asi jako ne, jo. Jako jsou tam nějaký 3D apky, kde tam můžete skalptovat a kde můžete prostě craftit 3Dčka, ale pro takový profiky to asi ještě jako není 3D na iPadu, fakt ještě ne, na rozdíl třeba od toho kreslení. Ale pokud si s tím chcete trošku jako začít hrát, takový to skalptování, to modelování ve 3D, a teď se nebavím o něčem, jako je Sketch, ten, jak se to jmenuje, od Google, SketchUp. Který je spíš... už není od Google. No, to je dobře, to je další věc. SketchUp, kde jako spíš vytváříte něco geometrického a tak dále, tak tohle je apka, jmenuje se Forger, mrkněte na to. A to je apka, kde vlastně spíš skalptujete takové jako organické věci, takže si tady můžete vyskalptovat takhle jako v obličeje, samozřejmě můžete tam na to dávat nějaké textury a tak dále. Myslím, že je hodně zajímavý. Já tady zkusím najít na App Store, co to udělá, jestli mě to otevře. A mi to otevře v hapce, to se mi nelíbí. No, tak vám to, jo, tady. Takže tady máte nějaký jako náhled, oni tady mají teda zrovna jenom to v opici, jo. Ale podívejte se, případně kdyby vás to zajímalo, tak se podívejte na nějaký video na YouTube. A je to pěkně takový ten modelovací nástroj, jako máte jakýkoliv jiný profi apky na desktopu, ale samozřejmě to nějaký se zjednodušený. Má to hodně pěkný to ovládání na ten touch, podobně jako Procreate, takový jako minimalistický, hodně promyšlený. Takže to by vás mohlo jako zajímat, není to ani moc drahý, teď nevím, kolik to stojí, ale myslím si, že je to nějaké jako nižší stovky. Takže to je apka Forger. Ještě je tam nějaký jako jiný skalptovací, kdyby vás to zajímalo, ale tahle ta vypadá asi jako nejlíp. No a to si myslím, že by mohlo být k novinkám všechno. Možná bych vám ještě připomněl jednu věc, kterou jsem teď házel do skupiny, a to je to, já vám to ukážu. Pokud nás sledujete na facebookové skupině a chcete, aby vám nic neuniklo z toho, co my postujeme, tak tadyhle v té naší skupině máte to tlačítko upozornění. Jo. Tak tady to dost možná máte vypnutý, takhle vypnuto. A to znamená, že se vám zobrazují jenom některé příspěvky, které my tam dáváme, a videa. A protože tam vznikají super debaty nad zajímavýma tématama, jako třeba tady Naďa hodila tu novinku tady s tou slevou až 16 000, nebo jsme tady Saša Alexandra tady postovala něco o stylusech, kde byla poměrně jako zajímavá debata a tak dále a tak dále. Občas se tam lidi na něco ptají. Plus samozřejmě my tam dáváme ty naše videa. Tak si tady na tom tlačítku zaklikněte všechny příspěvky. A tím pádem uvidíte všechno, co se tam hne v té facebookové skupině. Takže to je jenom, abyste zůstali s náma v obraze. Tak. Tím bychom měli za sebou novinky, pokud s tím souhlasíš, Tomáš, a nic jiného nemáš. A pomalu bychom se... Dalšího už jsem nenašel. Pomalu bychom se mohli přesunout na naše téma. Možná ještě přece jenom jednu věc bych vám ještě jako řekl, a to je to, že jsme konečně zaurgovali trička. Dobře, Michal zaurgoval mě a já jsem vyřešil trička, takže trička jsem včera byl informován, by měly být vyrobený, řekneme to? To, když už se napínáme, jakože příští týden by měly být vyrobený, to znamená, že bychom je měli teoreticky příští až přes příští týden distribuovat. No. Jako pokusíme se to udělat už příští, ale protože to budu dělat já, tak... nechci slibovat, že to bude určitě do pátku příštího týdne. Takže přes příští týden teoreticky byste mohli čekat trička. Nechci se překvapit. Děkujeme všem, kteří si tričko objednali a podpořili nás. Děkuju. A ještě tam nějaký budou trička. Tomáši, bude vidět u nás na e-shopu, který velikosti ještě jsou nebo nejsou? Jo, zatím jsem to neudělal, ale jo, můžeme to zapnout. Jo. V tuhle chvíli to teda není. To je asi dobrá poznámka. A ty, co nepůjdou, tak nepůjdou, aby se potřebovali předobjednávku. No v pohodě. Jo, ty, co budou skladem, tak by to se mělo u nich psát. Tak to tam dneska nebo zítra projeví. Pokud o to máte zájem, minuli jste tuhletu věcičku ohledně triček, tak mrkejte. Tady ve skupině, teda na našem webu Kreativní kreatury, si jdete tady dolů, tady je tlačítko podpora, kde nás můžete podpořit tady přihozením nějakého penízu, což je super, protože my za to nic nemáme, tady, že s vámi trávíme ten čas už druhý rok. A tady si můžete kliknout na tričko. A tady si můžete vybrat holčičí, klučičí, samozřejmě nějaký velikosti.
Je to organická, 100% organická česaná bavlna, to tričko, takže super matroš. A tady vidíte ten krásný, úžasný design, jsem kreativní kreatura, což znamená, že nám budete dělat takovou malou chodící reklamu, když si ho předobjednáte. Ale samozřejmě důležitý je na tom to, že když si ho objednáte, tak nás taky tím podpoříte, protože část těch peněz jde k tomu, aby my jsme to tady mohli provozovat s vámi. To přece není reklama pro nás, to je, ty lidi se vyjádří, že jsou ta kreativní kreatura, to je přece jako... Ano, to je samozřejmě to primární, to doufám, že chápete, jaká že prostě reklama, jako? Chcete se samozřejmě identifikovat s tou naší komunitou jo. A s tím, že jste kreativní, kreativci a tak dále, takže to je na tom samozřejmě to důležitý. A pak samozřejmě, protože my vás vždycky prosíme o to, abyste případně nasdíleli ten stream, pokud se vám líbí, nebo náš web, aby se to dostalo mezi další kreativce, tak samozřejmě tohleto tričko k tomu vybízí k takové konverzaci o našem kanále. Tak a já už bych to tady opravdu celý zastavil a posunul se do toho témata, který jsme dneska lidem slíbili. Takže, kamarádi v biznise. Tak, já bych začal takovým jako klasickým tématem, který asi možná řeší každý, a to je takový to tykání a vykání. Jo, to je taková, si myslím, klasika hlavně v tom našem oboru. Jakože třeba, když jste... Od prostředka, jo? Jdem na prvnu. Jdeme od prostředka? Je to od prostředka? To znamená, jako, jestli to chápu správně, že jestli je dobrý nápad s tím, když s někým děláš, tak jestli si s ním začít tykat. No, ono to totiž, tato myšlenka vlastně, kterou jsem tam dal do té osnovy, tak vychází z toho, že mám pocit, že v tom našem oboru, jako ty grafiky, a agenturní vůbec, jako agentura, grafika a kreativci, tak vlastně to tykání jak kdyby bylo prostě jako samozřejmost od začátku. Já nevím, jestli ty máš ten pocit, ale třeba když pracuješ, hele, když jsi právník, jsi finančník, nebo já nevím, děláš jako mnoho jiných jakoby oborů, který jako jsou třeba nekreativní, tak prostě tam se jako vyká, je to samozřejmost, nebo obchod nějaký, nebo něco. Ale jakmile jako vstoupíš do tohohle toho kreativního prostředí a té grafiky, tak mně se často stává, že mi lidi jako rovnou vykají. Nejenom v osobním kontaktu, ale když píšou e-mail, tykají. Aha. Když píšou e-mail, nebo když píšou na sockách, nebo něco, tak jako rovnou tykání, jakože prostě, jako, že WTF, prostě jako někdy je to na místě, samozřejmě podle kontextu, kdo tě kontaktuje a tak. Ale někdy si úplně říkám, jako hej, tyjo, jako prostě jsme spolu husy nepásli, no. Jak to máš ty? Vnímáš to taky? Já jsem vlastně ta jedna z těch prvních firem, kde jsem jako vlastně dělal, co mám se s tím spolužákem kámošem, tak to je vlastně reklamka, technicky vzato, nebo není to agentura, je to, děláme prostě ty online věci, tu, ať už e-shopy jako na míru, nebo i nějaký PPC reklamy a tak. A my jsme, protože jsme to začali dělat už jako, no vlastně v okolo roku 2000, po roce 2000, tak my jsme jako byli poměrně zvyklí na to vykání. A já až teprve, když jsem začal být aktivní v rámci svýho podcastu a tady tyhle ty věci a začal jsem se tak jako víc směřovat do Prahy, tak teprve jsem zjistil, že se jako tady v těch oborech jako dost tyká. A na to jsme nebyli úplně zvyklí. My jsme začínali jako asi docela mladí vlastně, takže možná to souviselo s tím, že my jsme tak jako víc ctili nějaký takový ty, tak přece se tyká, teda vyká. A takže se zákazníkama i tak jako i mezi sebou docela dlouho ve firmě jsme si jako vykali někteří. A až to teprve po nějaký době přišlo, až tak v posledních letech prostě jsem si všiml, že ty Pražáci, s kterými jsem tady v tom, tak daleko víc tykají. Jo. No, teď už no tak ty jsi starý kmet, ty pamatuješ ještě starý léta, kdy se ještě vykával tatínku, no ne, mohl byste mi... Zajímavý. No. Ne, je tak... to přišlo zajímavý, jo. Jak jsi o tom mluvil teďka. Jo, tak je to zajímavý, že to vnímáš takhle a od té doby, co jsem jako to začal dělat, což je 12 let, tak jako jsem tohle jako vnímal. Samozřejmě, když jsem začal dělat s nějakým vydavatelem, tak to jako úplně neplatilo, ale prostě mezi jako kolegama, když jste se jako neznali, tak to je úplně jako samozřejmost. A potom prostě lidi jako z agenturu už jsou hrozně cool a free a prostě, takže si prostě rovnou od začátku jako tykáme, jo. Ale prostě někdy je to fakt jako divný, když s někým jako jdeš dělat v obchod, nebo se jdeš bavit
o jako seriózních věcech a tak dále a prostě rovnou ti jako tykají, tak je to prostě jako někdy je to jako divný. Jo? A fakt jako si myslím, že nejsem úplně jako upjatý, nebo jako, že mi tohle nějak extra mě to nerozhodí, ale Konzern. Prostě někdy je to fakt jako divný. A někdy prostě z toho vznikají dost jako podivný až komický, nebo někdy trapný situace, kdy prostě třeba v e-mailu ti vykají a pak ti zavolají a najednou ti tykají, nebo naopak prostě. Takže je to úplně bizár, že vlastně jako nevíš, jak s tím člověkem jako máš mluvit, jestli mu máš tykat nebo vykat, nebo a on ti teda tyká a ty bys mu jako ideálně vykal, takže teď ti to nejde přes tu pusu a prostě vlastně jednou mu vykneš, jednou mu tykneš, prostě někdy je to jako fakt divný. Teď už se mi to tak jako nestává, že prostě najdu na to, jak to má ten druhý člověk třeba, a nebo prostě když je mi to fakt jako nepříjemné, co se stalo asi jednou, tyjo, tak nebo dvakrát, tak prostě on mi sice tyká, ale já mu prostě budu vykat. A on potom najede na to taky, protože tak jako znejistí, jo. Ale to bylo fakt jako úplně fakt jako divná jako situace, kdy prostě jsem si říkal, tohle fakt jako teď si nebudeme jako tykat. No, otázka na vás, lidi, co nás teď sledujete na chatu, jak to máte vy? Primárně si od začátku tykáte, děláte rozdíl mezi klientama a kolegama, i když je jako neznáte. Samozřejmě tady jde o to, že je neznáte, že máte nějaký první kontakt. A popřípadě, jestli to děláte vy, tak jak to dělají ty klienti nebo lidi, co vás oslovují, jestli vás taky tykají, takže pište do chatu. To mě to jako zajímá, si udělat takovou malou statistiku na tohle. Ještě mě napadlo, že my máme jednu takovou věc na Juicyfoliu. My lidi, nebo já lidi, když jim píšu, tak je oslovuju křestním jménem, ale vykám jim. Jasně. Pokud to teda nejsou, jakoby už nejsme, neznáme se právě od někud, nebo mi nenapíšou. Když mi někdo napíše a tyká mi, tak mu tykám zpátky. Hle. A sám, když píšu, tak píšu vykáním, ale častěji určitě používám křestní jméno než příjmení. Mám to jasně. Radši tak, jakože dobrý den Petře, děkuju přesně. Vám. Já si myslím, že to ještě jako souvisí s tou dnešní dobou, možná že teda s tou naší oblastí, já nevím, jako jestli je to jinde jinak. Myslím si, že jo, v tom nějakým jako vyšším biznise nebo tam, kde jsou třeba starší ročníky, tak ty si hodně potrpí jako na vykání a na oslování třeba i ještě titulama, pane inženýre, nebo prostě dobrý den pane Nováku. Ale prostě já spíš prostě napíšu dobrý den Honzo, jako vykám, ale prostě přesně oslovuješ jako křestním jménem a mě to jako, to je mi jako příjemný, je to mi prostě jako dává smysl, je to někde na pomezí, je to trošku jako familiárnější, ale zároveň jako prostě netykáš vyloženě, jo. A já musím říct, že mě osobně se to jako dost měnilo, jo, že není, já nevím, no, jako asi teďka spíš jako vykám primárně a dál podle protistrany, jo, protože přece jenom jako když někoho neznáš, tak prostě jako rovnou mu začít tykat, to si myslím, že jako se nehodí. A potom jako s nějakýma kolegama, se kterými jako spolupracuju, že jsou jako třeba mý v uvozovkách podřízený, tak po nějakém pivu třeba, kdy jdeme, kdy se jako trochu oťukáme, než spolu začneme pracovat, nebo třeba po nějakých prvních dvou zakázkách, tak jdeme na pivo, třeba aby jsme se jako líp poznali a potom ve chvíli, kdy jako vím, že ten člověk je jako spolehlivý, tak se s ním začnu tykat. Jo. S klientama asi téměř nikdy jako netykám. Tam prostě jako je většinou vykání. Tam je prostě ten vztah je tam jako jiný. Když někomu něco dodáváš, prostě je tam nějaký víc jako obchodní vztah než kolegiální jako spolupracovnický takovej. Takže tam se jako fakt téměř jako nikdy netykám. Ale ještě k té spolehlivosti, jakože třeba s těma svýma kolegama, který jako nabírám na ty práce, tak tady jako já se k tomu asi ještě jako dostanu, ale myslím si, že to je docela jako může to být zásadní, protože ty lidi se potom k tobě jako trochu jinak chovají, když se začneš tykat. No. To zrovna někdo zmiňuje v chatu, kdo to tady teď dával, Marie, myslím, nebo kdo? Jo, přijde mi, že si pak lidi dovolí víc. Honza, teda prdlajs, Pepa, sorry Pepo, tak já ti vlastně tykám. Nemám rád, když mě někdo, i když my jsme vlastně známe, nabídne tykání, aniž se známe. Podle mě by se lidi měli aspoň párkrát vidět, nebo spolu dělat. Vykání a křestní jméno vůbec nesnáším, to používají rádi manipulátoři. No. Jako, tak dobře, no. Co už, no. Hele, to přijde standard, jako já to dostávám od lidí, sám to používám, nějak mě to neuráží, to asi jako každý, ono víš co, tohle je hrozně pocitový, že to každý vnímá jinak, jo. A to jsou přesně jasně, i třeba ty lidi, teď nevím, jestli je to Pepa, ale prostě takový ty, který jako, když tohle jako napíšeš, třeba právě ty starší ročníky, jo, nebo prostě hele, jako on mě neoslovil pana inženýre, no tak teď se budeme bavit jinak, panáčku, jo, prostě nevím, prostě asi je to doba, oblast, nevím, na co jsem zvyklý, ale prostě já to třeba jako vnímám pozitivně, no, tohle. Je to zajímavý. Co píše Marie?
Ještě, jo, jo, a bacha na správné tituly, jo, to ještě dopisoval Pepa, když to, tak to si trefil úplně, úplně stejně. A Marie psala ještě předtím, že já oceňuju, když si mezi kolegama grafikama tykáme, když jsme cirka ve stejném věku, ale u klientů vždy preferuju vykání, abych se vyhla, hej, Majdo, fakturu cvaknu, až po vejplatě. No, přesně. Jo, no. Jako jo, no. Je samozřejmě pravda, že to k něčemu vede a pak je teda samozřejmě otázka, ona to už, tohle vlastně je taky taková manipulace, jak, že jo, s tím člověkem, jak chceš, aby s tebou mluvil. A mě třeba, když by mi to jako fakt vadilo, tak bych se asi ozval, asi bych to řekl, že jako se bavíme jinak, nebo tak. Ale asi bych to nepoužil, že jsme spolu si nepásli, ale když bych jako chtěl něco, tak bych asi řekl, že mi to vadí. Ale dlouho se mi to nestalo, že by mi někdo nějak jako vyloženě přestřelil. Já jsem dost asociál, se poslední dobou dost schovávám asi, takže možná je to tím, že se nikoho neviděl. I když to jsme vlastně teď všichni. Ne, já si myslím, že tohle, co píše Marie, o tom, že prostě ty lidi ve chvíli, kdy si tykáš, tak jakoby je to právě jako víc familiární, víc jako uvolněný, najednou jako jsme kámoši, takže vlastně si víc promineme nebo něco takového, že prostě je to nějaká hranice, že ve chvíli, kdy se začneš tykat, tak se to jako láme trochu. Jo, jsi víc jako kámoš prostě. A právě přesně takový ty věci, které ty potřebuješ od té protistrany dodržet. Ve chvíli, kdy to není kolega grafik, za kterým ty jako nemáš žádný obchodní vztah, tak je to v pořádku, tak si prostě tykáš. Hele, my si s váma, s lidma tady, co nás jako sledujete, taky tykáme. Primárně prostě. Když nám píšete maily, nebo když tady píšeme v chatu, nebo prostě tady, když na vás jako mluvíme, tak vám prostě tykáme, protože jako jsme jako kolegové prostě a nevím, přijeme to v pohodě a vy nám taky tykáte. Prostě nějak to jako takhle jako zešlo, že jo. On k tomu má Honza Mareš tady, že hele, tak já většinou vykal, dokud jsem nezačal streamovat. No a tam, protože nevím, kdo sedí na druhém konci, tak tykám. Častokrát tam někdo přijde a začne bez pozdravu nějakou otázkou, což mě ještě zaráží. Mm. A dřív, když jsem nevěděl, tak jsem mluvil ve vir formě. Já teď nevím, která to je. Jo, dobře. Ta což je teda ještě zajímavé, já se potom ještě k tomu chci vrátit, ale tohle je vlastně zajímavé, když jsi na tom streamu, tak ty lidi prostě přijdou a najednou píšou. Jako že tě nepozdraví. Ale jako, já vím, on je to trochu... Na zdraví. No, tak zdraví. Někdo jo, někdo ne. Ono je to trochu divný, ale ono to je tím, že prostě ty si je pozdravil. Oni už tě třeba půl hodiny sledujou, takže prostě pozdravit tě najednou je prostě divný. Jo, protože Já chápu, jako, co ti na tom jako vadí, ale ono, ty lidi vlastně s tebou už nějakou dobu jakoby mluví. Oni tě jako jenom nic neříkají, oni tě jenom poslouchají. Ty mluvíš s nima, no. V tu chvíli prostě jako to tam pereš prostě a jako neříkáš ahoj, jo. Někdo to dělá, je to samozřejmě fajn, ale jako taky mě to jako nějak jak neuráží. Čau, Ondro. Takže tohle je důležitý. A ještě se vrátím teda k tomu, jak se to uvolní, jako když si začneš jako tykat a láme se tam právě tahle ta záležitost ta obchodní. Jo. Když prostě jsou to kámoši, kolegové, tak dobrý, ale jakmile tam máš ten obchodní vztah, ať už je to klient, anebo ať už je to teda nějaký spolupracovník, na kterého se musíš jako spolehnout a teď mám pocit, nebo teď to myslím tak, jako že to právě není ten kámoš, takový ten, ze kterým už si udělal prostě 15 zakázek a ví, že je v pohodě a že je spolehlivý a že prostě to, že si začnete tykat, jako nic nemění prostě. Jo, jako můžete se na sebe spolehnout, což je velice důležitý. Jo, ale třeba já někdy, než nabírám nový ilustrátory, který s náma jako na něčem začnou dělat, tak prostě já si s nima jako na začátku netykám, protože ve chvíli, kdybych si s nima začal hned tykat, tak prostě přesně se to dostane do té roviny, hele, tak mi ještě počkej s tím deadlinem, jo, prostě, jo, jakože, nebo prostě, přesně, jako faktura prostě zaplacená kdy, jako to je pohodě, prostě to zaplatím příští týden. Jako ne, prostě tohle jsou nějaké jako věci, na které ty se potřebuješ spolehnout a neexistuje. Prostě jako posouvání deadlineu, protože jsme kamarádičci. To prostě jako nejde, ten klient to čeká. A tam je právě jako důležitý, aby ta protistrana pochopila, že jste oba profesionálové, že tam začne fungovat nějaká spolehlivost a potom nemám problém si tykat s kýmkoliv. Tam jdeme potom na pivo s těma ilustrátorama právě ve chvíli, kdy jako zjistím, že ta spolehlivost tam je, tohle to všechno funguje, obchodní vztah jakoby funguje, tak jdeme na pivko, prostě tam si potykáme a je to v pohodě. A potom ta komunikace jako taková už, ať telefonem nebo e-mailem, nebo prostě, tak už je jako mnohem snadnější a prostě víc easy. Ale prostě já tam třeba sám za sebe potřebuju přesně tenhle ten moment, abych jako, aby ten člověk si zasloužil tu důvěru a já potom už jako můžu se jako s tím člověkem uvolnit. Do té doby mi to prostě jako nejde a mám pocit, že se mi to jako na začátku vymstívalo tohle. Párkrát se to jako stalo, že to jako nebylo úplně ono. No.
To vlastně teďka mluvíme o tom, že se ti se zákazníků stavunou kamarádi, tak nějak. Teď jsem mluvil spíš o těch spolupracovnicích, který jsem najímal, jo. Ale o těch, přesně jako co říkáš, ono to s tím souvisí. Prostě, nevím, máš takový příklad ty, jakoby, kdy jsi měl klienta, za kterým jsi se začal jako tykat, protože u toho Juicy Folia třeba je to taky jako trochu jiný, že jo? Je to jiný, protože spousta těch zákazníků mě buď zná, nebo mě třeba sleduje, nebo jako o mě ví, takže spolu nějakým způsobem komunikujem. Spoustu zákazníků znám, protože jsem byl na různých fotografických akcích a tam to je prostě komunita, takže jsme se bavili třeba mimo, anebo v této komunitě to funguje podobně, jako ty si popisoval prostě tu grafickou, no prostě tu kreativní, jakože že jo, když přijdem v podstatě na volný noze, tak tam si taky většina lidí tyká. Na schůzky jejich nebo setkání. A takže já se snažím většinou to, no, s většinou se asi tak jako vykáme, ale s tou manipulací, s tím jménem. A pak jsou právě ty lidi, kteří jsou z příbuznějších oborů, nebo jsou stejně mladší, nebo jsme se právě dali dohromady nějak jinak. A tam jako si tykáme teda samozřejmě, když se známe předtím. A je to občas sranda, no, protože hlavně na to myslet u psaní mailu zákazníkům třeba na Juicy je vtipný. Zatím si na to nevedu položku v systému. S kým si vykáš, s kým si tkáš. Možná. No, jako není to úplně sranda. Není to sranda, no. Poslední měsíce a roky to už není úplně sranda, těch lidí je hodně a nejsem si jistý. Jako je to taková poznámka do CRMka, no, jo. Jako klient. Klenckýho. A ještě když dělám odbočku, tak na Twitteru se všema zásadně tykám, pokud nikomu nenadávám, pak většinou, nebo se s ním o něčem nepřu, pak jakoby, pokud je to, že se předtím neznáme, tak vykám. A ty socky, tam to nenese moc lidí dobře, jako jsou některý lidi, kterým to tam vadí vyloženě, a tak já jsem na to zvyklý, protože když jsem začínal once, to all the internet, v tom 97. nebo kdy, tak jako to tykání bylo normální, protože to byla síť stejných bláznů, že jo. Takže tam se tykalo tehdy víc ještě. Hele, Tomáš, mohl bys se jenom podívat na stream a čeknout si svoji kompozici na kameře, jestli ti to vyhovuje. Jo, já jsem dneska zvedal hrozně těžkou kouli a kouli mě záda. Tak. Ještě si můžeš trošku zvednout monitor, protože tě mám trošku uřízlýho nahoře. Super, padá úplně skvělý teďka. Technické okénko ukončeno. Děkujeme za pozornost. Tak, co tam ještě píšu? Jak když si člověk tyká jen s někým, tak se té tykačky pak mohou víc... No. Tam vypadá, kdyby Pepovi něco chybělo. Proto i když se divák na streamu je rovnou zdravím, to je jako když člověk přijde do místnosti. Jo, no jasně. Vy nás tady zdravíte krásně, jako to musím říct, že vlastně na tom začátku toho streamu je super. Máte pochvalu. Mezi kolegama. Tykám, Ondřej, u klienta většinou vykám a v případě, že je všechno OK a projekt je na delší spolupráci, tak tykám. Tež spíše vykám. Tohle, jako tohle je vlastně zajímavý fenomén, pardon, to je zajímavý fenomén, když si začneš tykat s klientem. Já to popravdě mám s klientama jenom, který znám, jakože třeba kolegové, se kterýma jsem si jako dlouho už tykal, protože jsme prostě byli jenom kolegové, jako nepracovali jsme spolu a potom třeba mě přizvali k nějakému projektu a tak dále, tak si s nima jako tykám. Ale takový to překlenutí nějakého klienta do tykání mě teďka vůbec vlastně nenapadá, jako že bych něco takového s někým měl. Je to pro mě zatím takovej taky neprobádaný jako území. Neznám takový jako klienty, no. Ale to je možná jako tím, který klienty, s jakýma klientama jako hlavně dělám. Možná v minulosti, když jsem dělal jako s muzikantama nebo něco, když jsem dělal CDčka nebo plagáty nebo něco takového. Tak jako tam asi se to někde jako přelilo, že napřed jako vykali, protože nevěděli, pak jsme se sešli, stejně s nima jsem se scházel na pivo, že jo, prostě s muzikantama, kde jinde, a tam si prostě jako začne nějak tykat, ale jako takový ty klienty, který drží nějaký money a začnou si s tebou tykat, to neznám teda, no. Přemýšlím, jak to máme, no, my taky v podstatě si tykáme s těma klientama, který známe mimo, a jinak úplně moc ne, nebo když jako dojde potom nějaký osobní a má to být jako otevřenější, tak jo, ale jinak ne. No. Hele, ještě přečtu chat, mrkni se do osnovy, protože ty jsi tam měl nějaký poznámky, který jsi tam zařazoval sem a já úplně přesně jako nevím, co tam tím máš případně za myšlenky. Ondra píše, ne, Ondra to bylo tohle, u klienta, jasně,
Jirka též spíše vykám jménem na sockách, dost se tyká, to je jasný. Ještě Ondra píše, a když nevím, jestli tyknout nebo vyknout, tak napíšu zdravím. Jo, to dělám taky, zdravím plus jméno, a to je takový kompromis, jo, to je přesně. Ano, jo, už to jsme ty my ti manipulátoři, no, to prostě takhle je. Pepa, korektura, když se člověk tyká jen s někým, tak si té tykačky pak mohou lidi víc vážit. Aha, jo, asi jo. No a ještě, jo, tady je taková věc, že když si člověk s někým tyká, tak má trošičku tendenci i přeceňovat důležitost některých, ono to nemusí být jako vědomě, si řekneš, hele, on je to kámoš, já na něj jako peču nebo tak, ale on za tebou může někdo přijít a říct ti, hej tyjo, prosím tě, já bych potřeboval, jestli bys, já teda jako vím, že je neděle, a jestli bys pro mě neudělal tady tohle, a ty si řekneš, no tak fajn, jako, no, tak prostě udělám, no. A pak na to třeba zapomeneš nebo něco takového. A teď co s tím, že jo? Takže nepřeceňovat se. A dávat bacha na to, že i prostě pro ty kámoše je potřeba myslet na to, že máš nějaké omezené možnosti a vím, že lidi, co se s nima znám a i já sám, tak několikrát jsem viděl, že prostě pro ty kámoše toho slíbíš víc, protože ti blbý mu říct ne, i když víš, že to vlastně moc nedáš. Tak nebát se říct to ne, no, je to lepší, než potom jako vlastně 2 měsíce to člověka ghostovat, to znamená dělat, že neexistuje, že je duch, a, nebo že ty jsi duch. A, no, bacha na to. Je to fakt jako zajímavý, ta tykací hranice, proto se u ní tak jako dlouho zastavujeme, jo. Byť chceme mluvit o spoustě jako jiných věcí. A je to zajímavý, ta magická hranice toho očekávání prostě a toho, jako jak se promění ten vztah s tím tykáním. Přesně jako tyhle ty věci, kdy prostě třeba když kámoš nějaký dělám pro nějaký známý, dělám prostě teď nějaké jako věci, spíš jako pomáhám i jako v rámci jako koronakrize, tak prostě když něco potřebuji, tak prostě to nějak jako řeknu, jo, večer na to sednu nebo něco. Já bych pro klienta prostě tohle, jako pokud by to nehořelo, nebylo by to něco jako fakt důležitýho, tak bych pro klienta prostě večer, jako už nedělám večery prostě, jo, snažím se dělat jako přes den a vůbec žádný takový, jo, dneska večer na to sednu, prostě ani náhodou, prostě máme nějaký jako termíny, nějaký harmonogram prostě a jestli jako něco potřebujete, já tam mám nějaký jako jiný projekty a až se k tomu dostanu, jak se k tomu dostanu. Je to samozřejmě podle kontextu, jako někteří klienti si to zaslouží, i ta urgence prostě ve chvíli, kdy pochopíš, proč to tak je a proč to potřebujou. Pak je samozřejmě otázka, jestli si za to necháváš zaplatit jako expresní nějaký příplatky nebo něco takového jako podle situace, jo. Ale je to prostě jiný, no. A to je hodně zajímavý. Nazdar Máro, díky za lajky, což mimochodem jenom pokud tedy se vám líbí to, co říkáme, tak tady tomu videu dejte prosím vás like teďka všichni. Ono nám to pomůže to dostat mezi víc lidí, takže budeme hodně vděční. Tak, díky. Tak, máš ještě něco, které tykání vykání? Přemýšlím. Myslím si, že to přeceňování těch vlastních kapacit je, co jsem si jako uvědomil, že se stává asi nejvíc. No, a jinak jako nemám pocit, že bych jako ke kámošům z hlediska biznisu přistupoval jinak, že bych si k ním jako dovoloval víc, nebo aspoň si to myslím, že to prostě beru jako business je business. Já mám jako různý úrovně jako těch kamarádů, jakoby kamarádů v uvozovkách známých, pro který jako pracuju, nebo se kterýma pracuju, že jsou prostě lidi, který znám, jako který jsem poznal jako, dejme tomu, na tom pivu, a potom jsme spolu začali něco dělat. Tam je to takový jako víc uvolněný právě a je to takový právě, hej, dobrý, sednu na to, něco jako udělám, stejně to dělám zadarmo, prostě třeba pro někoho samozřejmě ne, ale jsou jako věci, které právě třeba i v poslední době jsem jako dělal zadarmo, protože jsem chtěl prostě něco podpořit. Hmm. Ale potom máš takový ty kolegy, který si znal jako že prostě se setkali oborově. Jako šli jste se setkat na nějaký akci, jo, oborově, tam jsi se s nima zkamarádil a pak tě třeba přizvali do nějakého projektu nebo něco a tam prostě už k tomu přistupu opravdu jako k normálnímu klientovi. Jenom prostě ten náš vztah je víc jako, dejme tomu, otevřený, víc jako uvolněnej. No. Takže to jo. No. Teď jste neměl něco kamarád či rodina? Co jsem tam měl? Že kamarádi si co? Co rodina? Pozici zákazníka. Kamaráči rodiny v pozici zákazníka nebo pozici spolupachatele? No to je ta druhá část, že jo? Protože tohle toto jsme řešili, že jsou ty zákazníci z pozice zákazníka, teda rodina kamarádi z pozice zákazníka. A pak je ta druhá a to je ta horší věc ve chvíli, kdy člověk dělá s kamarádama. A ono to souvisí trošičku i s těma
kámošema, jako zákazníkama, normálníma klientama. Tam vlastně víme, i díky třeba streamu s Peťou, co by měli vědět kreativci o právních věcech, že jo? Že ano, je dobrý mít všechno hezky vymezený. A ve chvíli, kdy začne jít do toho, že se tam tahají ty vřelejší vztahy, tak ta nutnost toho vymezení na jednu stranu vypadá však v pohodě, jsou to kamoši, ale pokud to má být nějaká dlouhodobá velká spolupráce, tak já nevím, jestli bych jako spíš jako nechtěl o to víc do toho jít ještě spíš jako podrobnějíc a říct si, no tak tohle jsou prostě limity, minimálně myslet na ty více práce. Myslím si, že na co bych dal fakt bacha u kámošů a musím dávat na to bacha u kámošů, tak jsou více práce, abych jenom nemával ruku a neřekl si, jo, jako samozřejmě můžu prostě pro kámoši něco udělat, ale pocať, no, pořád chci se třeba věnovat dětem nebo se jít radši projít na čerstvý vzduch, než sedět další hodinu počítače. Ono to záleží na té povaze toho projektu, že jo, jako co to je za projekt, proč vůbec do toho vstupuješ ty, proč tam seš jakoby u toho kamaráda, jestli je to kamarád, dejme tomu, kamarád z agentury a agentura potřebuje nějaký job, že jo, prostě no tak k tomu přistupuješ jako k klientovi, jo. A pokud je to kamarád, který potřebuje s něčím pomoct, tak tam je prostě otázka, jak potom k tomu jako přistupuješ, že jo. A já třeba sám, i třeba co se týče těch cen, tak to mám spíš tak, jako že s kamarádem buď za plnou palbu, je to normálně jakoby klientská práce, prostě tolik mě stojí ten čas, anebo to dělám třeba úplně zadarmo, protože prostě to chci udělat zadarmo pro toho člověka, jakoby jo. Většinou jako nějaký velký slevy, protože kámoš nebo něco, tak to úplně jako nedělám, ale jako chápu, proč to tak jako někdo má. Já mám spíš tu filozofii jako teďko takhle, no. Tak, já jsem k tomu měl dokonce jeden díl Vaše jméno, vaše značka, jako slevu dávat kamarádům. Tak tam pak přihodím odkaz. Nebo toho šoupnu teďka do toho a dáme ho do odkazu. Tak no, to je zapeklitý tady ta situace v případě těch kamošů. Tam prostě jasně si definovat ty mantinely, odkud až kam. A potom ještě bych to možná rozšířil, že nebát se si ty mantinely i v průběhu času upravovat. A to teďka se trošičku dostáváme jak do té pozice, kdy ten kámoš je někdo, s kým dělám, anebo kámoš někdo, kdo je klient. S kým dělám, myslím, dejme tomu společná firma. A ne, že to je vzájemná spolupráce dvou agentur. To beru jakoby trošičku spíš klienta, dejme to. Ale ono to tak je takovým přesahu, takže... Ty to tak máš, ty děláš s kamarádama, ne? No, hele, tak tu první firmu, vlastně, kde jsem dělal, tak to je můj spolužák kamoš. Takže a tu Juicyfolio máme vlastně na půl. Ale je jako potřeba říct, že by to mělo správně fungovat tak, že vždycky má někdo to poslední slovo, aby bylo jasný, a to je to, co myslím tím, jako definovat si ty mantinely, že je dobrý si říct, teda, když se dva lidi nemůžou dohodnout, tak kdo z nich teda bude mít to poslední slovo, na základě čeho? U nás je to většinou ten druhej, protože má víc peněz. Nebo ty věci financuje. Ale já s tím prostě nemám problém a akceptuju to. Tohle je jedna z věcí, které jako si myslím, jsou dřív nebo později problém, protože lidi mají často tendenci si ty svoje frustrace, to se týká jakýchkoliv vztahů, jako napřed nechat bublat v sobě, bublat a pak to nechat vybuchnout. Místo toho, aby to řešili na začátku, tak ještě jako taková dobrá věc je, když něco není dobrý, tak to co nejdřív vyřešit. No, já, jakoby tohle je zajímavá vlastně rovina, to, že to nejsou jako klienti, ale vlastně někdo, s kým děláš ten biznis, jako je tvůj partner, jako obchodní partner, jako spolupracovník, jo. Já jsem teďka byl... Pardon? Že to je dokonce můj svědek. Byl no, na svatbě. Vidíš to. Se známe 20 let, no. Tak ti to ještě dosvědčí. Tak, já jsem teďka byl minulý týden na Think Tanku na volný noze a tam to byla týmová spolupráce. Bylo to téma. Hodně zajímavý. Já tomu hrozně fandím, jako když freelanceri jako spolupracují dohromady a ať už v nějaké hierarchické jako struktuře anebo v nějaké plošné struktuře, kdy prostě je to tým, ale fakturuje prostě klienta, jakoby dejme tomu každý sám, nebo jo, není tam nějaký vyloženě boss, ale mají třeba jenom
jeden z nich je nějaký projektový jako manažer, dejme to, když to tak řeknu. Myslím, že tady vlastně Ondra, že jo, tak Ondra vlastně dělá to kolabo, že jo, děláte, tak tam předpokládám, jak jsem to tak pochopil, Ondro, jestli je to pravda, tak vlastně tam jako spolupracuje jako freelancer, že jo, jako tým. No, tak ta naše studio je vlastně taky, jako jsme všichni freelancři, ale tam je ta hierarchie trošku jakoby, je to hierarchická struktura, není to úplně plošný. Nicméně, já právě, co jsem říkal na začátku, je rozdíl, když máte scénář, že kamarádi začnou dělat něco dohromady, anebo scénář, kdy prostě se jako dáte dohromady jako pracovně, jste kolegové a pak se začnete kamarádit, že jo. To první je víc takový jako podnikatelský. Mám kámoše, něco jsme vymysleli, chceme to dělat spolu a začneme prostě podnikat. To druhý je víc takový asi zaměstnanecký, kdy prostě přijdeš do práce, tam se potkáš s nějakýma jako lidma, jsou to tví kolegové, začneš s nima pracovat a potom se s nima jako logicky začneš kamarádit, protože s nima trávíš hodně času, chodíš na obědy, někdy po práci, že jo, na to pivko nebo něco takového. No a teď, když máte ty kámoši, co s nima začnete dělat, podnikat třeba, tak tam právě je dobrý přesně to, co ty jsi říkal, nastavit si ty hranice, jako vlastně kdo co rozhoduje, kdo má to právo veta, kdo má jaký role vlastně, jo? Kdo se stará o co. Jo? Abyste si řekli, kdo teda jakoby, otázka, jako jak vypadá ten váš vztah, nebo co vůbec děláte, jak vypadá ten projekt, nebo ta firma, nebo prostě jako co to je, ale třeba já nevím, kdo má na starosti papíry, nebo faktury, nebo účet, mm-hmm. prostě. Máte to oba, nebo jeden se o to stará, kdo komunikuje s klientem, aby prostě jeden si řekl, já jsem myslel, že jsi to řešil ty, ne, já jsem myslel, že jsi to řešil ty, no a teď jako není žádná odpověď na straně klienta, že to je špatně a tak dále. Jo, takže jako definice si rolí, nebo kdo o čem rozhoduje. Že někdo rozhoduje víc o těch obchodních věcech, někdo o těch kreativních, možná se nad nima bavíte, to může být taky varianta. Hele, vždycky si řekneme dohromady, jak to chceme jako dál udělat, jaký je další krok a oba se na tom musíme shodnout, třeba, jo? Anebo je tam teda to právo veta. Tady vlastně je důležité si toho definovat z toho důvodu, že vlastně za prvý můžou nastávat ty situace, vysta komunikace, že jeden myslel a druhý taky myslel a že jo, víte co. A pak je, samozřejmě ty názory vaše na to podnikání, na to, kam směřujete, jak to vypadá celý to podnikání nebo váš vztah, nebo třeba i kolik vyděláváte, protože jeden může mít na hrbu víc jako věcí a možná, že si za to bere víc peněz. Že jo? A teď je otázka, jestli oba vidíte vlastně ty věci jako stejně nebo ne. A tam je vlastně hodně důležitý, že ty názory se můžou po letech třeba začít jako měnit, protože se proměňuje ten vztah, proměňuje se ta práce, je víc práce, možná vyděláváte víc peněz, jakmile do toho vstupuje víc peněz, tak to vždycky jako může být problém, že jo? Protože najednou jde o prachy. A samozřejmě může se vám začít měnit ta filozofie, ty prachy, podíly ve firmě a takovéhle věci a můžou prostě z toho být jako problémy. Takže tohle je určitě jako dobrý si vydefinovat dopředu, když si věříte, já bych byl skoro i za smlouvy, mít jako to zasmluněný, protože prostě, když si věříte, tak proč jakoby, chápete, proč ta smlouva má existovat. Jo? A ona je pro obě strany, to je ještě důležitý. Přesně. Správná smlouva je dobrá pro obě strany a obě strany kryje. Jo, no. Takže to je určitě něco, co bych nebral na lehkou váhu. Tak. No a potom třeba to je víceméně vychází ta posloupnost toho velení takovýho. No. Jo. Je dobrý, jako kdo má poslední slovo a tak dále. No. A ještě si myslím, že je docela dobrý, když teda se dohodnou, dobře, ty se staráš o tohle, ty o tohle, tak respektovat ty rozhodnutí a tu autoritu v rámci toho, co jsme se teda dohodli. Já neříkám, že se nemůžeme bavit o věcech, ale prostě když jako já jsem tady ten, kdo je přes kvalitu, tak když řeknu, že tohle není kvalitní, tak prostě to takhle kvalitní není a budeme s tím něco dělat. A nebo se pobavíme o tom, proč s tím něco nedělat. Aby se nestalo, že no, on zase kecá, ty vole, neví, vůbec tomu nerozumí. Proč by to mělo být takhle? Že jo, pak to skončí průšvihem. Tak respektovat se i k tomu. A pak je ten scénář, kdy teda jsou kolegové a ty se začnou kamarádit, no, tak tam je to prostě jako trochu jiný, tam je spíš otázka, jestli jste jako nadřízen, podřízení k sobě, že jo, protože vlastně na jeden problém se můžete prostě dívat jako z různých úhlů, jo, jeden prostě po vás něco chce, nebo naopak vy po někom něco chcete a protože jako sice se každý den zdravíte, kamarádíte se a najednou prostě tam jako od něj něco potřebujete a máte na to různý názor, nebo prostě se jako něco nestíhá a může se tam prostě to kamarádství trochu jako křivit, jako díky té práci, což je to samozřejmě o vztazích, o budování vztazích, vztahů, o komunikaci, jak to zvládáte a tak dále, ale zase je to o té definici těch rolí, prostě, jo, kdo se k tomu bude vyjadřovat, kdo má poslední slovo a tak dále, no. Ty tady k tomu máš řadu poznámek. Já bych ještě řekl, že
tady v rámci té spolupráce, teda jako té pachatelské spolupráce, je docela důležitý, jestli je ten projekt, ve kterým se angažují ty dva lidi nebo víc, jestli je hlavní zdroj příjmu, a nebo jestli je to třeba nějaký podprojekt nebo dočasná věc nebo taková nějaká částečná práce. Jak to myslím? Já třeba, že jo, tak my spolu máme kreatury, ale kreatury nejsou pro nás ten hlavní zdroj příjmu, takže nám nevadí tomu věnovat dost, ale zároveň se na sebe moc nenaštvat, kdyby něco nefungovalo. Třeba jsi mě ještě nezabil za to, že jsem občas něco zapomněl nebo tak. Takže že pořád ten máme je rozdíl. Kdyby jsme to měli jako jediný zdroj příjmu a já jsem tě prostě vyšplouchl, tak na mě budeš určitě mnohem víc naštvaný, než když tak se nic z takového nestalo. Chápeš, jak to myslím. A když si to aplikuješ do té práce, tak prostě jasně, děláš něco hlavního, seš designer a pak se rozhodneš, že si s kámošem budeš vyrábět deskovky třeba. Tak budete prostě vyvolený čas vyrábět deskovky a budete mít firmu na deskovky, ale protože to není ten hlavní příjem, tak se to dá brát víc v klidu a víc nad tím rozmýšlet. Když by to byl hlavní příjem, tak si jdu představit, že se jsou schopní dva daleko pravděpodobněji. Určitě, no, jako ty peníze, to je velká jako věc, kterou mít jako mezi sebou vyřešenou, jak se budou dělit ty peníze, kolik tam kdo teda odvádí, jaký práce, jestli s tím oba souhlasíte, nebo jestli vás víc, to je ještě jako potom ještě větší, jako může být hell, když ještě těch názorů je víc než dva, prostě, nebo víc názorů než jeden je špatně už, jako, nebo je to dost jako problematický. Takže tohle je jako dobrý si jako vyjasnit dopředu, ale myslím, že i ty role, já jsem neřekl jednu věc, a to je právě, když třeba dělá uskupení freelancerů, dělá nějaký projektu, řeknu příklad, jsem ilustrátor, dejme tomu, a občas jakoby mě někdo jako osloví na animaci a já mám prostě parťáka animátora, zvukaře a možná někdo, kdo napíše scénář. A vím, že prostě už jsme to párkrát jako spolu dělali, prostě nám to funguje, tak prostě jsme jako, fungujeme jako tým, jako v parta freelancerů. Ale teď je otázka, kdo jakoby je ten projekt manažer, kdo hlídá ty termíny, kdo hlídá ty kalkulace, kdo hlídá ty výstupy, kdo komunikuje s tím klientem. Je to jeden člověk všechno, nebo jsou to jako různí lidi, protože na to mají jako víc skillu nebo ten talent na nějakou jednu z těch jako věcí. A teď jako tyhle ty role je dobrý si definovat, protože prostě jakmile do toho začne kecat moc lidí, tak se buď točíte v budných kruzích, nebo se nemůžete dohodnout místo, abyste makali prostě a tvořili vlastně tu zakázku, anebo prostě tam začnou jako dít jako nějaký rozbroje a je to fakt jako škoda, protože lidi vlastně, který si normálně rozumí v osobním životě jako velice dobře, tak najednou můžou narážet na nějaký, nejenom filozofický, ale i třeba technický věci, jakoby, co třeba budou používat za komunikační nástroj prostě, když spolupracujou a můžou kvůli tomu mít prostě fakt jako rozbroje, jo. Tak, ale důležitý ještě je zmínit, že ve všech stazích je to vždycky o nějaký vzájemný chemii, takže se pochopitelně může stát, že i když je někdo s někým úplně výborný kámoš, tak ano, nemusí být prostě kompatibilní obchodně, jo, protože může mít natolik jiný takový to zadrátování vnitřní, který ti budujou ty rodiče a tak ty tvoji kamarádi, když prostě vyrůstáš, takový ty hodnoty a jak se věci řeší a tak. A když tohle bude prostě moc různý, tak se může stát, že to kompatibilní nebude. I přesto, když se udělají všechny nejlepší pravidla na světě, tak prostě někdy se může stát, že se to nepovede. Tak bacha na to. A no, přemýšlel bych nad tím, jestli se to neděje. A nechával bych si když tak na to odstup nějaký, protože to může být docela nebezpečný. A tam ještě jako jedna hodně zajímavá věc, a to se týká i klientů, ale teď budu mířit na spolupracovníky, a to je to, že vlastně ty s někým jako si začal dělat, prostě jako už jste se stali kámoši, pracujete spolu a tak dále, ale on se chce prostě jako kamarádit mnohem víc než ty. No. Že ty chceš držet ten vztah jako víc pracovní, dejme tomu, to, že si rozumíte, je fajn, ale prostě jako dál třeba jako nechceš jít. A ten druhý vlastně jo, a teď vlastně má pocit, že jako je něco špatně, nebo jo, a může se to projevovat i v tom pracovním jako vztahu, což je vlastně jako špatně, je to vlastně oddělená rovina a je to možná jako další věc, kterou si případně jako říct, i když tohle může být jako hodně těžký. No,
Já myslím, že takový to sledování, jestli jsou všichni na jedné stránce, jestli dělají podle toho stejného, tak kromě třeba nějaký smluvního ujednání se dá řešit, já myslím, že jsme ty mission statements už řešili, nebo možná jsme to řešili jenom spolu, takový ty osobní hodnoty, někdy jsme to měli v nějakým dílu, že jo, myslím. Ten osobní kodex nebo osobní hodnoty, něco takového. Řešili jsme to? Ale nevím kde. Nebo možná ne ze streamu, ale v nějaký epizodě. My se zkusíme podívat potom, když tak pod epizodu hodíme odkaz. Tak tam si myslím, že když se definuje prostě, co je ten mission statement toho společného podniku, že důležitý je odpovědět co nejrychleji zákazníkům na maily, nebo mít prostě důležitý je, že má zákazník všechno nachystený v té nejlepší kvalitě, i když se to spozdí. Nebo naopak, že to je jako co nejrychleji. Nebo, já nevím, takovýhle nějaký ty základní Jasně. principy. Když se to byla asi osobní značka jako, možná. Když se snažíš jít pořád na ty ještě obecnější věci, tak tohle toto celkem pomáhá. Protože to je takový to jakože vědět, znát tu mapu, víš kam jdeš, tak takhle víš jo. s kým a kdo jde. A máte to oba jakoby stejný, protože je to někde definovaný, je to tam napsaný, to znamená, že se o tom jako nemusíte hádat. Oba jste jako s tím souhlasili, oba se podle toho jako chováte. Samozřejmě pokud se podle toho nechováte, nebo někdo udělá nějaký kick s nějakou chybu, tak to je jako jiná věc, ale jako z těch chyb je samozřejmě jako zase důležitý, je důležitý to říct mezi sebou. Hele, já si myslím, že takhle, tuhle tu část bychom takhle dělat neměli, já si myslím, že by to mělo být takhle a teď je otázka jako jestli se na tom dohodnete, jestli jeden uzná třeba, že udělal nějaký kick, nějakou chybu, anebo jestli tam právě bude nějaký jako filozofický jako problém, ale vlastně i jakoby právě si dělat zpětnou vazbu na ty věci, kterými nesedí, které já vidím jinak a pojďme se jako dohodnout, jak to budeme dělat dál. No a to už jako samozřejmě, já ti hned ti dám slovo, jenom tady už jako hned naskakuje taková ta věc o tom, že vlastně můžete po delší době zjistit, že máte trochu jako jinou filozofii toho přístupu a to prostě, co s tím potom dál, že jo? Jako vy už spolu máte biznis, máte to rozjetý a najednou teprve jako se ukazují časem věci, které jako jste prostě na začátku nemohli tušit a vyvěraj, i protože se proměňuje třeba ten biznis nebo roste nebo něco takového a najednou prostě jsou tam jako nějaký filozofický jako rozdíly a teď co s tím? Jo, a teď samozřejmě tohle je diplomacie, domluvenice a je hlavně jako zůstat, já vždycky preferuju a dbám na to, aby ta osobní rovina byla plná jako respektu a aby vlastně zůstal, abyste nikdy se nemuseli jako rozhádat jako kamarádi. To si myslím, že je jako na tom hrozně jako důležitý. Pro mě je hrozně důležitý se tak chovat, abych prostě neurážel tu protistranu, abych k ní měl jako co největší respekt. A prostě ta práce je jakoby sekundární. Jo, je důležitý se domluvit a je to těžký někdy, ale pro mě je jako na prvním místě ten osobní jako respekt, dejme tomu. Protože když ho máš, tak se potom jako dokážeš pochopit a domluvit na těch ostatních věcech. Pardon, mluv. V pohodě. Jak jsem mluvil o těch deskovkách, tak mě jenom napadlo, že se mi často stává, že hraju nějakou hru s další skupinou lidí, s kterýma jsem mu třeba ještě nehrál. A to je přesně ta stejná situace. A dobrý, máme nějaký pravidla, který jsme si řekli, a teď najednou, no, jo, ale my to hrajeme takhle, a my takhle. No tak já mám rád, když se v tu chvíli dohodneme OK, tak buď to od téhle chvíle, nebo od příští hry, to budeme hrát podle tohle pravidlo vyřešíme takhle. A to je v podstatě to, co musíš dělat i v tom biznisu. Prostě jo, hej, tak teďka jsme tady nám něco nefungovalo, tak příště, když budeme řešit podobný problém, tak se podle toho rozhodneme takhle. A ten mission statement je dobrý i v tom, že když ho máš, tak si můžeš říct, hele, tak tady správně, ale podle tohohle bychom se měli teďka zachovat takhle a ne vymýšlet to, co tady teďka děláme. Protože prostě to potom je nekonzistentní a pro zákazníky nečitelný. Jo, protože zákazníci chtějí konzistentní kvalitu, způsob obslužení, která s tím samozřejmě se to vyvíjí. Takže proto v průběhu času, když přibude nějaká nová věc, tak mi přijde super si říct OK, nový pravidlo, budeme to dělat takhle, souhlasí s tím všichni a tak. No. Aleksandr, ty píše... Teoreticky se to říká hezky, že? No, to je právě to. Aleksandra ty píše, ahoj, já si nemůžu tykat jedině s tchýní, i když mi to navrhla. Nikdy jsem tykání neodmítla, ale s ní mi to fakt nejde, což jako... Jsem měl tenhle problém. Já to tak nemám, ale chápu to. Trvalo mi to dlouho, jak jsem byl zvyklý na vykání Lucčine mamce, tak mi dlouho bylo nepříjemný to měnit. No. To bylo to prostě divný, no, ale povedlo se. Myslím, že až na svatbě jsme to nějak...
Petr píše, zdravím, vidíš, všichni jako tady zdravěj, to je moc hezký. Práce pro rodinu a přátelé je zlo. Mára ještě píše, pokud děláme něco zdarma, tak dost přemýšlím, jak se to zpropaguje a jestli to přinese přínos v oblasti propagace. To samozřejmě to asi naráží vlastně na to, o čem já jsem mluvil, zdarma pro rodinu nebo pro kámoše. To je jako trochu jiný případ. Jako rozumím tomu určitě, když děláš nějaký barter, že něco jako děláš zdarma, tak samozřejmě barter by měla být asi ta propagace. Pro mě vlastně zdarma pro kámoše nebo rodinu, když to není za něco, tak je to prostě ten pocit, že já někomu chci pomoct třeba, nebo prostě z toho budu mít jako nějaký pocit, který je pro mě jako v tu chvíli důležitý, když tu práci udělám zadarmo a jde o ten jako výsledek nějaký. Ale jako jinak to, co říkáš, samozřejmě rozhodně dává smysl. No? Jako nepracujte samozřejmě zadarmo. Vždycky to musí mít nějaký benefit. Když začínáte, tak si tím minimálně uděláte něco do portfolia, nebo si tam vytvoříte nějakou propagaci a tak dále, jako bartery, slevy a něco za něco a tak dále, už jsme probírali ve streamech nebo hlavně epizodách o cenotvorbě, takže tam určitě, když tak můžete dohledat. Doporučuji kouknout, základní myšlenka je, že člověk má mít těch projektů zadarmo jenom omezený počet na rok. No, tak. To je další věc. A rozpočet v podstatě. Tak. A Petr píše... Jednou jsem vypomáhal s projektem kámošovi, protože nestíhal. A nic moc, no. Oba máme rozdílný styl tvorby a byla to velká komplikace. Nakonec jsme došli ke kompromisu, ale ani jeden nebyl s výsledkem spokojený. Mm. To si vzpomínám, to jsme řešili s Tomsky Polansky, s Ilonou. Jo. Já jsem se na to ptal tehdy, jak to mají s tím, kdo co dělá a co komu vadí, že vlastně že vystupují pod jednou značkou, no. Tak tam jsme to tehdy řešili. Tak to možná bude ještě zajímavý dát do kontextu. A mám pocit, že ona říkala, že oni se vždycky jako dohodnou, že jsou hodně v pohodě. Ano, že si neupravují, já jsem si myslel, že to dělají oba naraz, ale je to tak, že každý má část těch projektů právě. To je k té kreativní vizi, no. A pak prostě musí respektovat to, co vyplodí ten druhej. Si myslím. Nebo nějaká konstruktivní kritika asi jo, ale... Mě u toho ještě napadlo to, že jsem někdy jako dělal s nějakýma jako kamarádama známýma a vlastně, že to bylo právě takový, jo, pomůžu ti, dělám to jako zadarmo nebo něco takového. Právě většinou u těch zadarmo prací, jo, že to byla, měla být nějaká rychlovka nebo něco. Ale vlastně, že jsme k tomu přistupovali právě tak jako uvolněně, tak jako free, prostě nic moc se neřeší, hele, udělej to podle sebe, jo, udělám to podle sebe. Ale já jsem si to představovala jinak. Jo, a už se jako samozřejmě dostáváš toho, tak to, co já vždycky jako říkám, dělejte si ty kreativní zadání, je to hrozně, hrozně důležitý. Psal jsem o tom článek, mluvili jsme o tom milionkrát prostě na streamech a tak dále, ale to je právě takový, nenechte se tímhletím zlákat, je to fakt jako chyba, i když kámoši, hele, narychlo, udělej to podle sebe a tak dále, je to takový ten neklientský přístup, ale vlastně vždycky si udělejte zadání, aspoň nějaký velice stručný, si odsouhlaste tu myšlenku, pochopení toho problému s tou protistranou, i když je to kámoš a je to narychlo a nechává to na vás, prostě to udělejte, protože potom právě z té rychlovky, která má být kamarádská, se stane prostě noční můra, protože prostě vy jste si mysleli, že do toho dáte prostě 3 hodiny a najednou jste v tom 20, protože prostě předěláváte a už jako je to přesně taková ta spirála, kdy prostě nechcete to dělat znovu, tak jenom upravujete a zjišťujete, že prostě vám to bere ještě víc a víc času prostě a je to prostě jako špatný, takže tohle i tady si myslím, že je to důležitý, no. Mára píše, Polenský mají tuším každé své klienty, které přivedou a tam se respektuje ano. Ten druhý vždycky. My jsme o tom s ním mluvili, tak je to případně v tom streamu, který můžete dohledat u nás na webu. Přesně na to jsem myslel, že tam to takhle právě říkala. A to je ten respekt, no, nějaký. No a teď se dostáváme vlastně k té oblasti vůbec klienti. Jo. Teď jsme se bavili o té spolupráci. Mimochodem, jestli máte nějaký spolupracovníky, se kterými jste se třeba nepohodli, můžete tak jako stručně ten příběh napsat, nebo co se tam jako stalo a myslíte, že by to mohlo obohatit ostatní, které by to tady mohlo čekat, že na něco nemysleli a vy jste si z toho vzali nějaké ponaučení, tak to určitě napište do chatu, protože to zajímá nejenom nás, ale samozřejmě ostatní, kterým to tady případně přečtem. Ať prostě případně někomu preventujeme nějaký jako zbytečný problém. No, nicméně dostáváme se k těm klientům a to jsou právě takový ty, já jsem tady chtěl probrat takový ty hranice, jako který si s klientama nastavuješ a je to samozřejmě o tom, o čem jsme se tady jako o všem bavili, ale právě ty hranice třeba i s nějakým soukromím. To znamená třeba komu já dám telefonní číslo nebo koho
Takhle, na mě telefonní číslo má spousta klientů, já se tomu nebráním, ale vím, že někdo to nemá rád. Někdo, jako třeba mistr Vachuda, který nás určitě bude sledovat, který jako nesnáší volání, tak tam to jako chápu, jo. Ale prostě někdo třeba jako nedává telefonní číslo z nějakého důvodu, aby je ty klienti neotravovali, když já si myslím, že často jim to prostě jako bere tu možnost, že ty klienti jako chtějí občas být flexibilní. Jsou klienti, kteří jako neumějí dobře něco napsat nebo se vyjádřit v textu a potřebují jako volat s váma. A vy jim prostě nedáváte tuhle tu možnost. Jako chápu, samozřejmě je vaše vůle a vaše rozhodnutí, že prostě takovýma lidma třeba nechcete dělat. Já si myslím, že to může být jako někdy škoda. Já si myslím, že freelancer by telefony měl zvládat bravurně, ale jako chápu to dobře. Někdo to jako fakt jako nemá rád. Jo, ale je třeba to brand? Si... Co? Je to prostě součást jako, toho brandu, no. Já to mám jinak, ale jako chápu, že to tak jako někdo má. Mě to většinou štve. Ale třeba Facebook, jo, přidat si někoho jako na Facebook, třeba je pro někoho jako deal, jo. Vím, že to spousta lidí, jim to úplně jedno, ale já úplně nesnáším, když mi klienti píšou na Messengeru. Já prostě Messenger mám jako nějak jako osobní, prostě, že tam mám kámoše a že prostě klienta chci na mailu anebo teda na nějakém jako jiným komunikačním kanále, prostě, kde jsem si s ním jako domluvil, že s ním budu jako komunikovat, ať už je to nějaký videokol, telefon, Trello, prostě, nebo něco, co máme jako já ho mám jako pracovní, anebo ten mail, ale prostě ten Messenger jako mě to otravuje, protože je to ta komunikace, jak je jako není to asynchronní, je to víc takový jako četovací a najednou se očeká a ty si to přečteš a vy jste si to přečet prostě a neodepsal jste mi a nebo prostě nebo takový jako teď jsem mu napsal a proč mi neodepisuje prostě když už napsal a proč nepíše dál a se na něco ptám a prostě takovýhle jako věci, to je jedna věc a druhá rovina je to, že já to prostě mám jako osobní a tak to chci oddělit od té práce. Tak mě to třeba nevadí z tohohle hlediska. Já mám pro Facebook takové pravidlo, že do Facebooku si dávám buď lidi, s kterýma hodně komunikuju, nebo lidi, který jsem osobně viděl. A snažím se prostě držet pravidlo, protože začal jsem dělat ten podcast vlastně před 5 rokama nebo kdy, tak spousta lidí mě žádal o přátelství. Já jsem si tehdy zapnul sledování a říkal jsem jim, hele, sorry, prostě mám pravidlo, že si do přátel dávám jenom lidi, s kterýma se buď znám osobně, nebo si jako fakt píšem hodně moc, že to nedělám úplně na počkání. Ale třeba ten Messenger mi nevadí úplně kvůli tomuhle, protože mám vyplý notifikace a mě vlastně jako jedno, kdy mi kdo píše. Já si prostě, až mám čas, tak si ten Messenger otevřu, podívám se na to, co tam je za zprávy. Důležitý lidi mají na mě mobil a dřív nebo později jim dojde, že mi mají zavolat nebo mi napsat zprávu aspoň, že ty socky neřeším. Ale problém je, že ten Messenger se nedá zařadit do nějakého rozumného workflow na to, aby se na to nezapomněl. A já, pokud jsem někde a teď si to přečtu omylem, nebo se podívám, protože jo, řeším osobní věci, osobní věci, osobníci a teď tam najednou přistane nějaká pracovní. Jo. Super, dobrý, jako nevadí mi to, ale jsem občas v situaci, kdy jsem si to přečetl a nemůžu nacpat něco do úkolu. No. A tak jako se mi často stává, že tyhle požadavky zapadnou. A já to nedělám úmyslně. Jsou ale často prostě požadavky ode mě. No, jasně, to je pravda. Hele, ale jako Tomáš, já ti řeknu sladký tajemství, než budu pokračovat. Víš, že v Messengeru můžeš udělat to označit jako nepřečtené a tím pádem si ho... Ano, to dělám, ale to pokračuje. Když mě třeba za jeden den napíše klidně 100 lidí. A já jsem zvyklý, že mám různě nepřečtený notifikace, takže já už neřeším nějaký, že na mě svítí něco nepřečtenýho. A ten Messenger strašně rychle odskroluje dolů. A já to pak tak, nevidím, no. A já to moc často nekontroluju, ty nepřečtený. To je podle mě jako chyba prostě mít to na tom Messengeru, no. No mít to na tom Messengeru, mě prostě píše spousta lidí a já se to nemůžu, no. No, takže se snažím tu pracovní věci motivovat lidi, aby mi je poslali do mailu. No. A to tak, se k tomu dostanu. Protože vlastně, ale když máte třeba Facebookovou stránku jako oficiální, že jo, já ji mám taky, občas mi tam někdo píše pracovní věci, ale ono ti to jde prostě do toho Messengeru, že jo, nějakým způsobem, pokud to máš propojený. A já se tyhle ty lidi, jako tam je to jasný, tam je to pracovní, tam se ty lidi snažím hned vlastně odlifrovat jako na mail, jo. Jakože většinou je to nějaká taková jako hele, mám tady nějaký projekt, jak budeme pokračovat, tak většinou řeknu, jako, co k tomu potřebuji, nějaký podklady, nějak to jako rozšířit a pošlete mi to na helu@michalpetrus.com a prostě jako hned to odlifrovat jako z toho Messengeru, protože prostě přesně, tu komunikaci tam nemůžeš štítkovat, nemůžeš ji tam odstrukturovat, i když ten profesionální vlastně u těch stránek, ten Messenger, jakoby ty zprávy, tam už je to trochu lepší. No jo, ale
to jsou ty friends, že jo? Oni ti nepíšou často na tu stránku, oni ti píšou do toho osobního profilu, což je ten, že jo, problém, o kterém se bavíme. Jo, chápu, jako, no. Že prostě, když to přijde na ten Messenger, já vlastně mám pocit, že ty zprávy jako nemám zamknutý, že mi můžou psát jenom kamarádi, může mi napsat kde, kdokoliv, a takže, no a prostě, občas je to hodně, a já vždycky všem říkám, hele, jestli to spěchá, je to důležitý, poslat do mailu. Není to důležitý, nespěchá to, může to být v Messengeru, prostě si toho občas všimnu pozdě. Jo, tak to tam mám ještě většinu, tak nespěchá to, napište to do mailu, spěchá to, pojďme si zavolat třeba nebo něco takového. Ale telefonování nevadí, ale telefonovat se mi nechce, protože to je nadlouho. Tak se mnou. Otázka. Jo, takhle. Okay. Tak jasně, ok. Hele, jak to máte vy? Dáváte telefonní číslo? Máte nějaký důvod, proč ho nedávat? Nebo jak to máte třeba s Facebookem nebo Messengerem? Napište nám do chatu. A mě ještě jako napadá u toho Facebooku, že samozřejmě to bylo taky vtipný, dneska už se to snad neděje, ale jako těch pár let zpátky většinou jsem se předal prostě s někým, s kým jsem přesně jako viděl jsem se, nějaký kolega nebo prostě třeba i klient, s kterým jsem jako začal dělat, a prostě on se mě třeba přidal do Facebooku, tak jsem si ho přidal, a když jsem se prostě podíval do těch fotek, tak proskruješ trošku níž a už je tam ta střední škola, jak tam prostě ty lidi zvracejí prostě někde na záchodku prostě po nějaký kalbě, tak je to docela jako vtipný, co tam občas jako bývá, nebo jsou tam někde polonahy. Tak teď už samozřejmě to tolik není, ale samozřejmě vy to tam můžete vykrejt, jo. Já mám, ne že bych tam měl takovýhle fotky, ale tak jsou fotky, které prostě jako nechceš ukazovat, které jsou prostě pro kamarády a rodinu a nejsou prostě pro klienty, ale samozřejmě vy si tam můžete dělat ty skupiny, takže já tam mám skupiny friends, prostě nebo blízcí přátelé, nebo co tam je, a pak tam mám práce. A kdokoliv, kdo je vlastně, s kým se spojuju, když už na Facebooku, když já se radši spojuju s lidma na LinkedInu, a to dělám s kýmkoliv, kdo mi přijde jako potenciálně zajímavý, nebo s kýmkoliv dělám, tak okamžitě jako na LinkedInu propoju, pokud má LinkedIn, drtivá většina, 90% lidí má LinkedIn, tak tam se s nima propoju, abych byl v kontaktu, popřípadě mohl sledovat tu práci, protože mě zajímá práce a ne právě ty ještě nějaká ty děti, i když je to hrozně jako hezký, tak prostě tohle jako nemusím vidět o těch lidech, ale mě tam přijde důležitý to, že si ho právě dáš třeba do té složky práce, a tím pádem všechno, co postuješ veřejně, nebo jako pracovně, tak oni viděj, protože to máš takhle jako nastavený v těch postech, a to, co prostě je jenom pro kámoši a rodinu, tak se mu prostě jako nezobrazuje. No, tak to je takový jako filtr, samozřejmě, který tomu můžeš dát, když už teda někoho na tom Facebooku pracovně máš. No. Tak, no, jo, já mám dost oddělený, a i na Instagramu to teďka vlastně jde, mít closed friends a jakože lidi, kteří tě sledujou, takže tohle dodržuju a dávám některé věci, které jsou fakt jako family. Všiml jsem si, že jsem mezi close friends. A jo, no, vidíš to. Tak, a jo, no jo, tak to tě musím vyhodit. Takže ty to vlastně vidíš. No, tak vidíš, že to prostě drží. Vidím, že to vidím, no. Vidíš věci, prostě snažím se necpat děti, ale vím, že to některý lidi zajímá. No, tak. No, tak jako třeba já mám Instagram, teď nemyslím jako směrem ke mně, mě nevadí tvoje děti, ale směrem jako ode mě, tak třeba pro mě Instagram jako jenom pracovní záležitost, takže tam je to vlastně úplně jako jedno. Já tam jsem si tam snad nikdy nepsal s kámošem. Jo, s kámošem kolegou třeba nebo něco takového, ale jinak vlastně je to téměř čistě pracovní. No, takže to je nějaký telefon a tyhle ty věci. A teďka ještě myslím, do toho soukromí a těchto těch věcí patří ty hranic, nebo do těch hranic, patří vlastně takový to uhánění o víkendech a dovolených. Jo? Že vlastně přesně, jako když nemáš ty hranice, když už je to víc jako kamarádský a tak dále, tak ty klienti, kteří tě prostě potom jako uhánějí o těch víkendech, na dovolených, na večer a tak dále. Jasně, někdy věci prostě hořej, někdy jsi s někým domluvený, jo, zítra je deadline, zítra se to posílá do tisku, zítra něco prostě se vydává, a někdy prostě ty věci jsou na poslední chvíli a jsi domluvený, že prostě dneska večer se na tom bude dělat nebo něco musíš přeposlat a tak dále. To samý něco takového se může stát i na nějaký dovolený prostě. Ale takový to, že ti prostě jako fakt klient volá v sobotu prostě ráno, tak to jako prostě pro mě je no go, jako to nezvedám prostě. To bych jako nezvedal, no. Ale já to řeším ještě tak, že já mám jako vypnutý všechny notifikace na všechno. Takže právě, že ty Facebook Messenger, ale ani WhatsApp a všechny ostatní komunikátory, já to mám prostě všechny ty notifikace vypnutý, a jediný notifikace, který mám, tak jsou od zpráv.
jako normálních SMSek, myslím, nebo teda těch iPhoneích, že jo. A no. A tím vlastně řeším to, že aby mě nikdo neotrval, přičemž ještě dost jako jsem se naučil používat nerušit režim na telefonu. A ten se prostě zapíná automaticky 10. večerní, vypíná se v 8 ráno, tuším, nebo něco takového. Ideální. A no, prostě to máš takhle vyřešený a jenom jako pro ty lidi, kteří třeba tohle vás to štve, že se vám to jako děje, tak samozřejmě můžete si nastavit takovýhle hranice, ať už jako filozoficky pro sebe a samozřejmě to řešíte s klientama, pokud vás jako otravujou v sobotu a vám se to nelíbí, tak samozřejmě si to s nima potom v pondělí říct, jak to máte a že prostě je to mimo vaši pracovní dobu a že prostě jako nepracujete, ať se... A samozřejmě všechno jako diplomaticky, že jo, jako nezlobte se, já to pro vás udělám velice rád hned jako v pondělí ráno, ale prostě v sobotu se jako nezlobte, ale to prostě jako nedělám, jo. A tak to je samozřejmě jako jedna úroveň. A druhá úroveň je to, že někoho prostě to baví, někomu to nevadí, někdo prostě je hodně pracovně nalazený, třeba ještě nemá tu rodinu nebo něco takového, prostě maká. Agentury často, hele, takhle jako, musím říct, že mně se stalo jedna z takových jako prvních větších zakázek, co jsem měl na začátku kariéry, jestli tomu tak můžu říkat, se mi v sobotu ráno ozvala agentura a chtěla nějaký storyboardy. No a já jsem si řekl, OK, super, tak mě to zajímá, protože takových věcí jsem moc jako neměl. A když jsem jim jako řekl cenu, ještě s nějakým jako víkendovým příplatkem, protože prostě agentura, tak a jako byla to otrava, jako hrozně otrava zakázka a vzbudili mě ještě v sobotu ráno. Jo, to je příplatek, automaticky. A tak jsem jim řekl cenu, oni řekli jo. Takže já jsem si tenkrát jako vydělal asi za 30 hodin jako byla ta doba od toho telefonátu do poslání faktury. A vydělal jsem si prostě 15 litrů a mě to prostě, já jsem si říkal jako jo, tohle prostě jsem schopný jako udělat s tím, že prostě ten telefon zvednu. Ale bylo to v době, kdy, já nevím, mi bylo kolik, třeba 23 nebo něco takového vůbec, jako já jsem stejně bych šel kreslit, co, nebo něco takového. Takže jako to dávalo jako smysl. Jo. A chápu, že někdo třeba i musí, jo, že prostě s agentorama dělá, potřebuje money a prostě je otevřený dělat věci večer, o víkendech, někomu to prostě jako nevadí a tak dále. Já taky někdy přeposílám nebo dělám věci o víkendech, když vím, že je to nutný. Spíš ale jsem nastavený na to s těma svýma kolegama a spolupracovníkama, když oni ode mě něco potřebujou, tak že se jim snažím jako přes víkend dát zpětnou vazbu nebo když potřebuji s něčím poradit nebo něco potřebuju, tak že jako s ním jako spolupracuju, že to je jako interní, že jo, že jim prostě chci pomoct, protože je to jakoby kolega, je to prostě uvnitř studia, jo. Ale s klientem jako ven ne, jako prostě klienti prostě mají pondělí až pátek, no. A většinou mají klienti pondělí až pátek od 9 třeba do 5. Někdy prostě třeba něco vyřídit v 6. No. Já se většinou snažím i dávat si to spíš na odpo. Dopo si nechat na věci, které jsou psychicky náročnější na soustředění. A pokud to jde. A ne, pokud teda není cílem u toho něco vyrobit. A myslím si, že pro spoustu třeba i freelancerů tohle jako dává smysl, jo? Že prostě hluboká práce versus potom nějaký komunikační bloky. Protože já ale jakoby mám jako řadu těch klientů, kde máme prostě nějaké jako projekty, třeba i za větší budgety a tak dále a potřebuje se to prostě komunikovat, jsou tam harmonogramy. A nemám to úplně freelancerovsky nastaven, tadyhle tu rovinu té produkce v tom studiu, tak tam prostě jako jsem jako dostupný, protože prostě to je mimo jiný můj job, jako to s nima řešit, no. Ale jinak jako rozhodně v té freelancerovské práci, jako právě na těch projektech, který prostě dělám jako freelancer, když to tak řeknu, tak tam to mám vlastně jako dost podobně, no, že mám prostě nějaké bloky a když už nějaký koly nebo něco, tak většinou domluvit. A mám jako klienty, který než zavolají, tak třeba jako napíšou, jako kdy si můžeme zavolat. Protože prostě ví, že jsem busy a oni jsou taky busy a jsme všichni busy. A to je špatně, ale. Tak by to nemělo být. Ale ne, myslím jako ve smyslu, že oni ví, že prostě mám jakoby nějakou práci, že pracuji v nějakých blocích a že prostě to respektujou, jo, a to je právě to ono, jo, tak by to mělo být, že oni to respektujou a že se ti třeba i ozvou, zvlášť když ví, že to bude na deal, jo, že když to není něco, hele, dvě minuty se něco jako říct, ale že prostě se chtějí bavit třeba 25 minut, třeba jsou to nějaký konzultace nebo něco takového, někdy se to protáhne na hodinu, tak prostě se jakoby ohlásej a domluvíme si, jako kdy se nám to hodí, no. Já si vzpomínám, že tohle pro mě bylo
Největší, já jsem sice na vysokou moc dlouho nechodil, ale tu chvíli, co jsem tam chodil, tak to pro mě bylo jako neuvěřitelný, že některým profesorům se muselo domlouvat dopředu, kdy se s nima vůbec můžu o něčem bavit. A většinou to bylo tak jako tři kolečka, než se to dohodlo. A to bylo poprvé, když jsem fascinoval, jako že se jim nedá dovolat, nedá si jim dovolat. Můžeš jim prostě poslat jenom e-mail na nějakou jedinou adresu a to je jediný, kde se dají dosáhnout. A mně to tehdy přišlo, jak jsem byl mladý, úplně, bože, tyjo, tak to je důležitý, ne, komunikovat mezi sebou a oni se tady jako zavřou a píšou, nebo na e-maily odpovídám ve čtvrtek odpoledne prostě, nebo něco takového, jo, takže když se říká, a ty vole, když budu prostě něco mezi tím, tak jako, co budu dělat? Mně to přišlo úplně neuvěřitelný. A teď to chápu, teď to velice chápu, tenhle ten postup. No, jo, osobní volnost tady v tomhle tom je docela důležitá, když člověk má potřebu k nějaký té hluboký práci. No a hele, přišlo nám docela dost věcí do streamu, tak bychom asi mohli mrknout teď na stream. Teda, jo, do chatu. Jasně. Jasně, že na chat. A ještě k super, když jsme to skončili. To bylo to Polanský. Dva grafici, tři názory. Nejlepší je, když grafik dělá pro neumělce. No, to bývá občas bolestivý z pozice grafika. Ale je to běžnější záležitost. Mimochodem Polanský taky jeden z top streamů, taky doporučuji pro posluchače. Děkujeme, Máro, máš naprostou pravdu. Pepa píše, že telefonní číslo taky není pro každýho. A Kuba zase, že to komunikování miluje, mail mi vyloženě nevyhovuje. Uchýlím se k němu jenom, když je to potřeba. Já veškerou komunikaci jedu přes Messenger a u někoho Trello nebo ClickUp. Tyjo, ClickUp ani neznám. Jo, to jsem teď někde viděl, ClickUp, ale už nevím, co to je, ale vím, že se to objevuje v nějakém kanálu o produktivitě, furt tam mají ClickUp, já jsem to taky musel podívat. Nicméně jenom k tomu, co říkal Pepa, že telefonní číslo není taky pro každýho. To je docela zajímavý, protože vlastně jsou takový ty lidi, kteří vlastně to svý telefonní číslo nemají na tom webu, protože prostě pokud se mnou neděláš, tak moje číslo nemáš, hezky mě oslov e-mailem. Ale ve chvíli, kdy spolu začneme dělat a dává to smysl, tak prostě si to telefonní číslo vyměníme, už to pro mě jako není problém. Ale prostě nějaké jako nové poptávky, které mě budou vyrušovat od práce, prostě mě nezajímají telefonem. To znamená, jako prostě nemáš na webu telefon, ale nemáš problém ho dát člověku, se kterým spolupracuješ a víš, že prostě tam logicky to telefonní číslo je na místě, abyste na sebe měli. A ono se to stává u i exponovanějších lidí, kteří jsou freelanceri, kteří mají velký publikum, protože ono je to pochopitelný. Jako ty poptávky jsou statistika a když seš před několika desítkama tisíc lidí, tak ti těch poptávek prostě bude chodit víc a když to neodfiltruješ, tak budeš profesionální odpovídač na e-maily. Myslím, že zrovna Petr Mára to říkal, že on má 100 000 lidí odběratelů na YouTube a prostě kdyby mu každý chtěl jako zavolat nebo napsat SMSku, tak by se z toho asi jako zbláznil, že jo, takže vlastně to nemá jako veřejně, ale říkal, že každýho snad, koho má v telefonu, tak prostě automaticky jako bere ty čísla a teď nevím, jestli říkal, že každýho, s kým jako něco dělal, tak prostě má v telefonu, teď nevím, jak to má úplně přesně jako nastavený. Ale to samozřejmě jako taky dává smysl. No. Tak. Propustka pomocí telefonu. Mám tě v telefonu, můžeš. Jo. Zajímavý. Pepa tady ještě píše, mail je super buffer úkolů, jen tak. Je potřeba to čistit. No, tak, ano, jo. Inbox zero. Jo. Já to taky tak jako mám, ale jako většinu z těch mailů to destiluju právě do nějakého tudučka. No. Kuba, mám jediný číslo. Osobní a pracovní zároveň dávám ho téměř vždy i do podpisu na mail. Mám ho i na FB a různě na netu, takže za mě OK. No, já to mám zatím jako stejně, mně se to zatím spíš vyplatilo. Spousta poptávek, nových poptávek jde přímo jako napřed na telefon. Jakože ty lidi nechtějí sepisovat nějaký dlouhý věci, maily, posílat ti přílohy, když vlastně jako neví, jestli seš pro ně ten pravej, nebo jestli to vůbec jako děláš, tenhle typ zakázky, nebo jestli, že vlastně neví, co ti mají poslat. Takže vlastně začnou telefonem. A podle mě je jako důležité, jako myslím, že právě ty lidi, kteří ten telefon nemají, tak jako pokud mají nějakou filozofii, která dává smysl, proč ho nemají, tak to chápu veřejně, ale myslím, že právě přicházejí o spoustu poptávek tohohle typu.
A teď je otázka, jestli o ně stojí nebo ne, ale mě opravdu třeba 50% poptávek chodí tím, že napřed ty lidi zavolají, aby se ujistili, co mi mají poslat, nebo jestli, jestli jsem pro ně vhodnej, a potom vlastně to dávají do mailu. A musím říct, že je prostě 90% úspěšnost toho, že když si s nima zavolám, tak potom jakoby děláme tu zakázku. Ještě tady taková mezicesta. A dá se mít na webu něco, co se používá jako kontaktuj mě. Že když teda chceš to řešit po tom telefonu, tak OK, ale nebudeš mi volat ve chvíli, kdy chceš ty, ale zavolám ti já, kdy prostě můžu, nebo kdy se dohodneme, ale napřed mi prosím tě dej tvůj telefon a já zavolám tobě. Jo. My jsme to tak byli nuceni udělat u několika projektů dřív v minulosti, když opravdu to množství těch zákazníků přesáhlo určitou mez a nebylo úplně jednoduchý odbavovat ty příchozí hovory, které byly často... Jako support, jo? No, ale oni to byly blbosti, jako na ty dotazy, který, ale ani, jako vlastně, to bylo právě u projektu, kde z těchhle hloupých dotazů nebyli zákazníci, jo, prostě to statisticky někdy tak vychází, já třeba to mám tak půl na půl asi teďka v tuhle chvíli, když mi někdo, když si s někým volám, jestli to vyjde do nějaký spolupráce nebo nevyjde, si myslím, ale skoro bych tak jako pocitově řekl, že toho víc nevyjde, než vyjde, ale nevím. Nejsem si úplně jistý. Nebo jakože pak to třeba nepokračuje. Ale jako dost často lidem říkám, že třeba nejsem pro ně vhodný, protože takový obor neděláme, nebo na to nemáme dost času, nebo něco takového. Takže já třeba telefon nikdy nemám a aplikuju i tohle. No. Jako lidi mají můj telefon, já ho teda jako mám vypnutý, ale na webu ho nikdy nemám. Mám tam jenom e-mail. No jo, exponovaná osobnost. A to zase jako nejsem exponovaná osobnost, ale nějak jako, a je to cíleně, jako schválně jsem ten telefon nikam nedával, protože jsem si říkal, jako, že už, když jsem ještě fotil, tak jsem tam měl, ale teďka mi to přišlo zbytečný. Přišel jsem ještě zbytečný dotazů a posunem se dál. Jo. To byl ten ClickUp, jediný číslo. Na telefonování je problém, že skupina lidí, co se vykecává a přitom nemá podrobnosti k tématu a telefonát, ani o telefonátu není zápis. No to jsme řešili, že s těma telefonátama je to stejně složitější, že je potřeba jasný, tak jsme to řekli a teď si to pošlem do mailu. Přesně. Jo, po případě někdy, ale to není prostě nová poptávka nebo úplně nová věc, tak prostě si sednu, jsem doma, někdo mi zavolá, sedím u kompu, prostě tak rovnou jako cvakám si poznámky, no, když to potřebuji. Ale většinou je to nějaký klient, který je právě ten typ, který to jako se mu líp jako volá, líp se mu zadávají věci, myšlenky, vůbec ze sebe dostává líp jakoby verbálně, jakoby myslím... tím telefonem a já si to prostě jako zapíšu, jo? Že prostě jsou fakt jako lidi, kteří to jako neradí řešejí prostě já jsem tady, abych jim jakoby tady v tom prostě nějak ulevil, nebo prostě aby prostě ta zakázka jako dopadla, aby oni se cítili jako dobře i během té komunikace a během vlastně aby měli zážitek z celé té spolupráce a já nemám jako problém si napsat ty poznámky a pak to jako vyřešit. Jenom vždycky udělám to, že to, co si napíšu, jim pošlu do toho mailu, aby mi to odsouhlasili, že jsem to slyšel správně, jestli jsem to všechno dobře pochopil a jestli je to všechno a to je jako jediný. No. To tady přesně píše Petr, že nemám problém s telefonním číslem, ale stejně po klientovi chci, aby mi to napsal na mail. Abych měl všechno písemně v případě sporu anebo nepochopeného zadání. To je přesně to, co jsme teďka, to, co si doříkával. No. To je ten důvod, proč jako, ono to je dobrý na to, že když se řeší nějaký věci, kdy potřeba střílet nápady na sebe, tak prostě je lepší ten telefon. Ale pak jako je to hezký mít černý na bílým, člověk má aspoň klid. No a k tomu ještě píše Katarína, že já, když mám volno, tak neotevírám pracovní zprávy. Já to mám ještě tak, že mám oddělený osobní pracovní maily, mám vyloženě jiný mailovky, ještě v některých projektech a tak. Něco mi teda chodí, ale když vím, že něco pracovního, tak to nechám otevřený a pak se k tomu dostávám, až když je čas třeba v rámci toho odlifrovávání těch e-mailů z inboxu. Inbox zero, dejme tomu, nebo pokus o eliminaci prostě toho, co má jít do jiného chlívečku. Tak, Peťa Petra. Píše... Tak, čtěte z těch. Peťa píše, když pominu, že jsem asociál a nerada telefonu, tak to si potřesu ruku s mistrem Vachudou, tak mám paměť akvarijní rybičky, takže 7 vteřin předpokládám. Takže co si nenapíšu, to nevím. Tak proto raději všechno písemně. No, to jako dává smysl. Ale ono prostě je to i nějaká ta ochrana, že si to prostě jako
pinknete spolu a prostě ten klient to potvrdí nebo sám napíše. No. Marie píše, telefon mám na webu a v podpisu, protože jsou klienti, kteří volat potřebují, souhlasím, ale osobně preferuji e-mail pro lepší sestavení zadání klíčová slova. Jo, souhlas. Je to někde napsané a od samotného klienta e-mail si držím formálně a klienti to respektují. Volat mi nevadí, teda jsem vždy milá a snad i profesionální, ale trochu to zdržuje. No, jasně, no. A já, to hlavně rozbíjí pozornost. A zase jako, víte co, prostě já třeba mám jako ty bloky, kdy se potřebuji soustředit a prostě to tak jako neberu, ale mám na telefonu ty automatické odpovědi, to znamená, někdo mi volá, teď jsem v bloku, kdy se potřebuji soustředit a dám automatickou odpověď, dobrý den, nemůžu teď volat, zavolám, jakmile to půjde. A potom mám nějaký komunikační blok a vrátím se a zavolu všem těm lidem, kteří mi volali a prostě projedu to. Jo? A můžete si u toho udělat třeba i nějakou procházku nebo něco a prostě vyřídit telefonáty, když toho máte víc. Ne každý toho jako má tolik, ale nebo víte, že ten telefonát bude dlouhý, tak můžete vypadnout někam ven, taky se nadechat čerstvého vzduchu. Takže takhle to dělám já, že prostě máš tu předpřipravenou, ne automatickou, ale předpřipravenou odpověď tak, jo? Že vlastně jenom odklikneš a drtivá většina klientů s tím nemá problém. Ten problém je, když jako to típneš a třeba nezavoláš zpátky jako svým klientovi. Jo, že ho máš v tom telefonu, víš, že je to on, típneš to a buď na to zapomeneš, anebo to prostě jako vyignoruješ, tak to si myslím, že jako fakt jako taky disrespekt, taková jako neúcta, jako že sakra, tak jako spolu děláme, třeba po mně jako něco potřebuje. A jo, minimálně teda jako si napsat nebo prostě jako fakt zavolat zpátky jako. No, jako stalo se mi párkrát, že jsem to odignoroval nebo spíš zapomněl. Protože nevím, někdy mi řvalo dítě, jsem to odklikl. A no, jako, já jsem přemýšlel nedávno nad tím, jestli, kdyby to stejně řekla holka, jestli byste na ní nahlíželo taky tak, nebo ne, jako v rámci toho genderu. Jsem si říkal, jestli se na to nevymlouvám vlastně zbytečně a že od matky by se očekávalo, no a co, no tak je to tvoje povinnost. Tak jsem se nad tím pozastavoval, ale no, to se mi stává, no, když... někde jsme a třeba nechci se tím zabývat a párkrát vím, že jsem si vzpomněl potom druhý den, říkal jsem si doprčit, já jsem zapomněl zavolat zpátky, když už to šlo. A stříděl jsem se za sebe, pak jsem se omluvil, ale tak, no, to se mi stalo. Pepa ještě píše, kamarádovi psali dělníci o půlnoční pauze. Pak jsem mu naučil na telefonu zapínat německý mod. Letecký mod? Jo, letecký, on to opravil. Asi buď diktoval nebo psal. Tak to mám já, telefon na webu nemám. Mě volají hlavní ty, co se vykecávají nebo mají projekt v hnoji. Mailem komunikují rozvážnější lidi, ale já dělám v technickém oboru. No, dělá nějaké programování na zakázku, taky věci, nebo okolo vývojových věcí a nástrojů. Jo, ale je to tak, takový ty lidi, kteří jsou víc jako, víc, nevím, jak to říct, takový víc... předvídavý. No, já jsem chtěl říct spíš analytický typy, ti to vypíšu v těch odrážkách, ať je to, rozmyslí si to i jako líp předaj ty myšlenky na to, když si to rozmyslí, napíšou, přepíšou, upraví, co potřebují, pošlou ti to, ať je to jakoby precizní. A pak jsou lidi, kteří prostě jako s tebou chtějí mluvit, že jo, to jsou takový víc takový ty, nevím, já bych jim řekl takový jako víc pro sociální lidi, nebo takový jako víc... ne tak analytický jako typy, no, prostě víc jako intuitivní, dejme tomu, nebo něco takového a prostě ty s tebou jako radši volají a radši to řeší jako osobně, třeba můj brácha to tak jako má, nesnáší psaní prostě a vždycky si jako radši volá, no, tak prostě někdo tak jako má, někdo rád píše, někdo rád volá a zase naopak. Tak jo, tak se posuneme dál. Ještě tady mám tak jako small talky. Smalltalky. Taková jako věc, že jo, na začátku, když máš nějaký schůzky nebo videokoly, tak prostě takový to, víte, co je to smalltalk, ne? Prostě takový to, jak jste se měli na dovolené a co děti a tak dále, než jako přijdeme k tomu biznisu teda a budeme to řešit tak, aby to nebylo trapné, tak si řekneme něco jako tak jako o sobě a tak jako, aby jsme jako nějak jako začali, jo. A teďka, já jsem typ, a je docela fajn, že mám kolem sebe docela lidi, hlavně ty spolupracovníky, kteří to mají dost podobně. A to je to, že jdeme prostě rovnou na věc. Že prostě jako... ale to jsou spolupracovníci, pozor, to nejsou klienti, jo. Ale jdeme prostě jako rovnou na věc a jako nebudeme se zdržovat. Prostě máme třeba videokol a prostě jako někdy small talk
ani ne small talk, jakože myslím, že s těma kolegama jako nemáme small talk, že nás jako fakt něco zajímá, že když si chceme něco říct, jak jsme se měli, nebo něco, že někdo byl na dovče, nebo něco řešil, tak jak to teda dopadlo a tak dále, tak se to prostě jako řekneme, jo, a nebo prostě jdeme rovnou jako na věc, prostě potřebujeme probrat nějaký věci, nebudeme se dneska zdržovat a prostě konec. A nebo probereme to hlavní a pak si třeba řekneme ještě něco, jako co se nám jako dělo, nebo něco takového. A mám i takový klienty, který prostě očividně jako mají nutkání udělat ten small talk, ale chtějí jít na věc. Prostě chtějí to s tebou jako rovnou řešit, ale jako úplně to v nich vidíš, úplně i v tom, co říkají, prostě to cítíš, že prostě je to úplná debilita, prostě víte to oba, je to stupidní, je to zdržuje to, ale prostě oni jako mají problém samozřejmě jít rovnou jako na věc, jo. A někdy já to udělám za ně, prostě hele, tak pojďme na to, jo, prostě a ať se nezdržujem, prostě jo, oba máme prostě určitě jako hodně naplno a tak pojďme na to, jo, a prostě nějak jako takhle to jako zrychlit třeba, když to nedává smysl. No a pak jsou zase klienti, mám jako fakt super klienty, který o mě ví nějaký jako osobní věci, třeba když se mi narodil prcek, nebo nevím, prostě takový jako nějaký jako věci, nebo jsme se bavili, takový, jsou taky ty, většinou jsou ty super klienti, se kterými děláš dlouho na větších projektech a prostě občas se s nima musíš jako potkat a tak dále, nebo si s nima často voláš a prostě tam nějak ty osobní věci se do toho jako dostanou a tam vlastně už to pro mě ani není small talk, ale je to vlastně nějaký příjemný pokec, jo, nějaký student, je to small talk, ale je to příjemný pokec jako s klientem, prostě nějaký update, víš něco o tom jeho backgroundu, on něco ví jako o tobě a nějakým způsobem vás to jako zblíží a zároveň jako ví, že něco jako řešíš, že prostě jo, třeba řeší se deadliney nebo nějaký posílání, kdy to zvládnete. A teď si řeknete něco jako, hele, zítra prostě jedeme s rodinou prostě někam, tak to udělám až v pondělí, jo. A prostě něco už takového o tobě ví a ten vztah se jako tím proměňuje a jsou to jako small talky jako na té osobní rovině, ale prostě jako dávají třeba smysl, no. A pak mám teda jako klienty, kteří jsou úplně holus, ze kterýma jsem se jako dostal do fakt jako filozofických jako rovin o jejich životě prostě a tak dále a to je, tam je toho jako hodně zajímavé a nejsou to lidi na konzultace jako, ale prostě úplně jako, ale to ani nevím, jak jsem se tam dostal, no. Ale nicméně já jsem teda třeba typ, který jako jde radši rovnou na věc v tomhle tom, no. Jak to máš ty? Jo, já taky asi, no, největší chyba, kterou může člověk udělat je, že se mě zeptá, jak se mám. No, tak Čech se mám vždycky dobře. No, já vím, no, ale to prostě já odpovídám popravdě většinou, takže to je chyba, no, takže jako mě ty smotolky moc neužije většinou. Když si chci o něčem povídat, tak se o tom fakt povídám. A mici jsou fajn, jsou vždycky fajn, thanks for asking, jo, ty jsou vždycky v pohodě, a i když to tak není, že jo. Ale Čech na rozdíl od nich, jako jim, když se tě někdo zeptá, jak se máš, tak jim to hned jako řekneš, jak se máš, jo. Jo, busy prostě, nebo jo, teď blbý, něco mi bolí mě noha. A on to nechce slyšet, jo? Ten Američan nechce, to nechce slyšet, on chce slyšet, no, jo, díky, fajn, prostě. Jo. Ale ono to jakoby i u nás, ono se tak jako očekává, že ty vlastně řekneš, jako, že dobrý, ale vždycky, si zvykl na to, byl ve škole, jako, že ne, dobrý. Že to není dobrý, ale čím, jako když je to zdvořilejší, tak se očekává ta fráze. Hmm. Takhle. Já si myslím, že Češi víc rozlišují v té zdvořilostní a nezdvořilostní v té, prostě kámošovi řekneš, jak je to pravdy, ale jako úplně cizím lidem, jako většina lidí nevykládá o tom, co se jim špatného stalo, protože je nechcou třeba ovlivňovat nebo zatěžovat nebo tak, že jo. No, to je jedno. Někdy mám taky tuhletu potřebu na začátku to jako nějak uvést něčím small talkem, jako jak se máte, ale většinou, když už tohle udělám, tak se do toho snažím zapracovat něco, co o tom klientovi jako vím a fakt jako mě to nějakým se jako zajímá. Třeba právě jedna klientka, která lítala hodně na Hongkongu a potom přišel koronavirus a tak dále. A prostě já jsem jako začínal tím, že vlastně tyjo, tak jak se máte, když jste se vrátila asi jako úplně na čas, jo, než to jako všechno zavřelo a tak dále. No, takže prostě aspoň, ať to jako dává smysl, ať to právě není úplně takový to plitký, prostě mě to jako hrozně vadí. Ale někdy se tomu nevyhneš, no. Když jsme byli u těch manipulací, tak tohle je skvělá manipulace. Pokud budeš vědět pár drobností z toho osobního života, té protistrany, s kterou musíš jednat, který ti řekla minule, tak získáváš body. Protože jsi poslouchal. Takže když se zeptáš na to, jak to se synem dopadlo po
té operaci, když si zlomil ruku nebo něco, zaptáš se na to po půl roce, tak jako hnedka máš pozitivní body, protože jsi dával pozor. To je to, co ty obchoďáci mají napsané v tom CRM-ku no, u těch klientů, přesně to ty informace, a který oni si pamatujou. No. To potom, ale... co, když se moc zneužívá, jako, tak Čína je s tímhle jako docela, čínský firmy to docela umí používat ty CRM-ka a pak jako jsou z toho ty mezinárodní špionážní ostudy. Jasně, ale tak jako, co znám jako v obchoďáky, tak prostě oni s tímhle opravdu jako operují. No, že ano, ty máš s tím klientem, navazuješ třeba dlouhodobý vztah, máš ho léta prostě a zajímáš se o něj a už je to tam jako fakt jako nějaký osobní rovině. Samozřejmě je to nějakým způsobem, asi můžeš říct, že je to ve výsledku jako manipulace, protože to jde jako primárně o obchod a vlastně i o ty osobní věci, když tě to třeba jako fakt potom jako upřímně zajímá, tak se stejně o ně primárně zajímáš o to, aby si s ním mohl udělat ten obchod, že? Takže prostě jo, do jistý míry prostě je to takový pokrytecký a manipulační, že jo? Ale prostě já mám třeba... Je manipulace, takže no. Ty kupuješ něco, co nechceš, takže já mám... Já mám v obchoďáka kamoši a to je prostě takovej, ten se prokecá úplně všude a ví o všechno a ten se ani to nepíše nikam, on si to prostě jako pamatuje. Má prostě pamatováka a ten se prostě prokecá úplně všude a to je prostě o všechno něco jako ví, no. Nevím, jestli zároveň na každého něco má, ale tím pádem no to je právě ten rozdíl, že když to jde systematicky, tak máš tu složku a to je právě ten nebezpečný krok, kdy jako já často si říkám, jako, že kde je, jestli tam je ta hranice, jo, mezi tím, kdy ještě si to pamatuješ, tak je to OK a jak máš složku, tak už se začínáš dostávat do úplně jiné sféry. Tak. Temný trošku. Co dál? Tam máš nějaký poznámky? Společenské keci jsou dobré v korporátech. Jako zaměstnanec byla schůze dvou firem, majitel si tam honili ego a při odchodu se vývojáři domluvili, že si zavolají další den, aby probrali ten projekt. Včera se většinou nadává, jak se má člověk špatně. Ale to jsou zase jako různý kultury, že jo, ta Asie, který prostě napřed se jdeš jako ožrat prostě a potom teprve jako můžeš udělat nějaký jako biznis, většinou ho ještě jako domluvíš ty smlouvy jako v tom stavu, že jo. A potom jsou třeba ty agošky, který prostě hele, tak jako říkali mi lidi, jako když chceš prostě nějakého většího klienta, tak se prostě musíš profetovat přes tu party, jako prostě k těm jako jobům velkým prostě. Jako jsou prostě jako lidi, kteří v té agentuře mají třeba, a teď nechci jako fakt urážet lidi z agentury, ale prostě jako mám to z první ruky, že prostě jako jdeš tou agenturou, máš tam ty lidi, kteří se o ty klienty starají a ty accounti pravděpodobně, a prosím vás, neházím vás do jednoho pytle, jenom jako prostě říkám, co jsem slyšel z nějakých agentur. No a prostě chodíš s nima na ty party, že jo? Chodíš s nima kalit, chodíš s nima fetovat prostě piko nebo něco, prostě co jedou koks. A koks, asi koks. A prostě a jenom na ty party prostě, až si s nima uděláš ty kámoše a řekneš si, hej, tak co ten job prostě nebo něco, uděláme to, jo. No až si vzpamatuješ z té kalby, no tak teprve to jdete dořešit a podepíšete smlouvu, ale prostě ty velký joby hold prostě s některýma jako lidma, s některýma klienta se takhle dělají, no. Dobrý, že jsi mi to připomněl, protože to je třeba jedna z věcí, na které já poukazuju docela často, když se s někým bavím, se pohoršuje nad tím, že někdo někomu z politiku si někam dosadil někoho z rodiny. A já vždycky říkám, hele, dobře, tak ty ale když někde začneš dělat a budeš tam mít nějakou práci, tak budeš napřed myslet na to, když budeš někoho poptávat, už nejenom třeba z toho důvodu, že to chceš nutně vrazit někomu z rodiny, ale protože víš, že naopak tenhle člověk se tím zabývá a že ti ušetří práci. A když ho tam prostě vrazíš, já nevím, potřebuješ v kanceláři vyřešit udělání odpadu a víš, že prostě kámoš tadyhle od manželky je instalatér, takže jako první si řekneš, jo, tak já řeknu prostě Frantovi, viděl jsem se s ním před měsícem, jo. Takže ono to vlastně je i, je to prostě obousměrný s těma party, že jo, protože když se prostě často vidíš, tak když si na něj čas daleko spíš vzpomeneš. Je to takový druh marketingu. Ano. Neděláš to na sociálních sítích, že tě vidí ten klient jako dost často. No, to je ten networking jako... Nebo networking, pardon, já jsem řekl, no tak ono se to slejvá v tom. Ano, slejvá se to, ale je to kombinace toho networkingu s marketingem. To je vlastně marketing v podobě. Když seš na očích, tak je to spíš jako marketing, ale zároveň je to prostě to je jedno prostě. Networkingy, briefing, meeting, brainstorming. Tím jsem chtěl říct, že ono vlastně často s těma kamarádama ten člověk je prostě dělá, když chce nějaký ty typy zakázek. A zrovna tady v tom kreativním, kor v Praze, víme, že to tak docela funguje, že jo?
Ostatně, proč jezdíš do Prahy na jednání? Měli jsme úžasný stream Praha, kreativní prdel světa. Tak. Ano, to bylo. To jsme oba seděli v Praze na posledy. Ježišmarja, to je vlastně pravda. No? Paradoxně jsme oba seděli v Praze a nadávali jsme na Prahu. Tak trošku ne, tak spíš jsme si mluvili o tom, proč je Praha kreativní prdelí světa. Prosím tě, podívej se do svých poznámek, co tam máš teďko, ty tam máš spoustu jako dlouhosálech nějakých myšlenek, které jsou určitě zajímavý, ale já jsem je všechny nečet, já se tady podívám do chatu. Pepa ještě píše, včera se většinou nadává, jak se má člověk špatně, no tak to je klasika, to jsou ty smotolky, jak se máte. U politiku je to tak, že to dají někomu, kdo to neumí. No. Tak je to tak. Hele, lidi, než to tady Tomáš dočte, jestli se vám líbí to, co tady dneska říkáme, tohleto téma a jak k němu přistupujeme a co vám dáváme za informace, tak budeme rádi, když dáte palec tomuhle videu, protože se to dostane mezi víc lidí a my chceme se dostat mezi víc lidí a pomoct více lidem trochu ty svý kreativní biznesy si nejenom narovnat, ale nakopnout. Samozřejmě je to i pro začátečníky, i pro pokročilí. Když jsem slyšel, že i profíci si od nás vyzobávají takový ty golden nuggets, takový ty střípky, který prostě fakt jako vás vlivní a něco se rozhodnete změnit. Samozřejmě dávajte odběr tomuhle kanálu, to budeme rádi, protože vám budou chodit videa. Po případě nás můžete sledovat v naší facebookové skupině, kde nejenom dáváme jako nový videa a příspěvky, dáváme tam hodně novinek, dáváme tam takový ty věci na slevy, na ty softwary a tak dále. A taky se nás tam můžete ptát, což hodně často děláte a jsme za to rádi a můžeme tam řešit zajímavý témata, který právě v těch svých kreativních podnikáních řešíte. Taky nás můžete sledovat na Instagramu, hlavně ve storyčkách máme většinou nové věci nebo novinky a tyhle ty věci a ve feedu potom ty videa, které proběhly. Tak, případně kreativníkreatury.cz, tam máte spoustu obsahu. Budeme rádi případně za nějakou podporu, takže zvažte buď koupení trička, který budeme distribuovat zhruba do 2 týdnů, hlavně pro ty, kteří už si to předobjednali. No, ale pak teď už tam nemůžeme přijít žádný další, takže jestli budou nějaký další trička objednaný, tak je budem pak ty další, co nebudou ty skladový. Budeme mít do zásoby, ty co jsou v zásobě, tak... Jo. No, jo, tak ale to tam bude skladová informace až tak zítra, dřív to nestíhneme. Tak, bude tam zítra, ale když to objednáte dneska, tak snad to nějak vymyslíme. Ne, tak zítra, ne, jestli chcete objednat... Ne, zítra. Tak si to napište jako upomínku zase. Jestli máte tu motivaci a tu vůli nám pomoct tady tím a objednat, tak to udělejte. Zítra, ne, pozítří. Ty vole, zítra, ne, dejte si upomínku na zítra a Tomáš už to tam bude mít, takže si to budete moc objednat, a abyste na to nezapomněli. Doufám, proto ta to upomínka. Nebyla nějaká provokace s tím pozítřím, ale teď to znamená, že teďka no ne, se nám to bylo, že zítra to tam uděláš, tak aby si to... Absolutně do pekel, protože jestli řekneme u onlineového shopu, že se něco může odložit na pozítří, tak už se to neudělá fakt nikdy. Dobře, no. Tak prostě objednávejte. A případně můžete samozřejmě, jestli ne. Vám pomáháme nějak jako dlouhodobě ty 2 roky a má to pro vás nějakou hodnotu a třeba jsme vám i nějak pomohli teď nebo v minulosti, tak nám můžete poslat i nějaký donate skrze náš web. Zatím je to jenom formou jako poslání přes účet. Což se doufáme bude měnit, ale zatím je to takhle, takže mějte s náma trpělivost, jestli nám chcete cokoliv přispět, tak my budeme děsně rádi, i když obětujete nějaký ten čas a udělat to přes klasický bankovní účet. No. Co obrazí QR kód, jenom vyfotíš bankovní apku. QR kód, no jestli máte apky a tyhle ty věci a jste digitální, tak úplně cajk. Hele, dobrý. Tak jdeme dál. No, já myslím, že jsme probrali už většinu toho, co jsme k tomu probrat chtěli. Důležitý, tady mám už jenom poznámky ohledně toho balancu. Pak jsem se bavil s pár kamarádama a tak jako jsme se shodli, že v některých oborech se to navzájemné naštvání stává jako poměrně často, že třeba odejde kámoš i s klientama a založí si vedle firmu stejnou, tak to jsou potom takové ty věci, které nejsou úplně OK, ale na to je dobrý prostě no, dávat si pozor na to, s kým do biznisu člověk jde a znát ho. No to často jako dopředu nevíš. No. No, jo. A hlavně lidi se vyvíjejí, ono to za pár let jako prostě může být jaký jiný, ale jako jasně, jako rozhodně. Jako, a minimálně to znamená, že by si neměl skočit do biznisu s každým prostě, že jo, s každým. Je to tak jako... Nebo do postele. No já jsem to chtěl k tomu přirovnat, ale to, ono to úplně nefunguje, tohle přirovnání bych řekl asi. No, ne, jdem dál. Takže rovnováha.
Ještě, když je potom víc šéfů, tak je potom ještě třeba jako si potřeba definovat i ty vztahy se zaměstnancema. A když je ale těch víc šéfů, tak se dá řešit takový ten syndrom hodného zlýho policajta nebo hodného zlýho šéfa. Že jeden může být ten, který řve, a druhý ten, ke kterému se chodí plakat, a navzájem to jako se tak jako doplňuje. Trošku manipulace. No, obecně, no jasně, no, tak ale ona jako vzájemný vztahy jsou o nějaký psychologii, nějakých kompromisech a tak. Někdo to tak má přirozeně. Někdo je prostě víc nervák a někdo je víc, a kterýmu si lidi chodí prostě postěžovat. No. Takže pokud nerváci, to u sebe vidíte, jo, tak to využijte. Když budeš mít dva nerváky, tak máš daleko pravděpodobně nějaký průšvih, když to jeden je z nich bude schopný něco občas spolknout. Ale zase jsou často nerváci, který prostě potřebují se vynervit a vymlátit a vyřvat a prostě pak jsou zase jako v pohodě, jo, to prostě, já to teda jako nemám rád, ale prostě je to tak. A ještě mě tady u toho napadlo, u těch dvou jako kolegů a tak dále, nějaký balanc. Balanc toho, že ve smyslu, někdy se stává, že lidi, když jeden zabírá víc, tak ten druhý zabírá o to míň. Že vlastně se jakoby navzájem jako nějak jako balancují těch 100% toho nasazení, tak když prostě jeden to tlačí, jeden to táhne, tak ten druhý logicky jako trochu ustoupí. A když ten druhý povolí, tak ten druhý logicky má pocit, že by měl zabrat víc. Jo. A samozřejmě to je dobrý, když se o téhle té energii mezi těma lidma trochu nějak jako mluví, a samozřejmě super, když jsou oba nadšený a táhnou to oba jako na 120, ale jenom jsem chtěl říct jako tenhle ten poznatek, a to je to, že prostě někdy se opravdu stane, že jeden ten člověk třeba balancuje, když ten jeden prostě třeba se tomu věnuje míň, tak ten druhý jako tahá za toho druhého víc. A teď je otázka, jestli to dobře nebo špatně. Jestli se to děje a jsou s tím oba v pohodě, OK, ale možná by se to mělo projevit třeba na nějaký odměně za tu práci, což je úplně v pořádku. A nebo teda potom si říct, jakoby, když ta odměna má být 50-50, tak jako co se jako musí změnit. Tak to mě jenom tak jako napadlo, že ten balanc je taky dobrý si hlídat, abyste prostě neodřeli všechno za tu protistranu. Ale to už jako, pokud jste jako dobrý kámoši třeba, tak by to tam jako snad ty lidi měli mezi sebou vycítit. No. Ale jako stává se, byl jsem v obou rolích, jako, jo, že jsem prostě byl na to míň a ten druhý táhnul víc, a zase naopak, že já jsem táhnul prostě jako blázen a ten druhý se trochu vés, a prostě jako tak to někdy jako je, no. Tak. Teď jsem k tomu ještě něco chtěl říct, já jsem to krucipisek zapomněl, jsem odpovídal tady. Balanc energie, jeden táhne víc, jeden míň. Jo, že, ale to je taková věc jako s podnikání, se zaměstnáváním lidí, už jsme to řešili, že bacha na to, že člověk má k sobě třeba nějaký nároky, tak aby ty ostatní nezničil tím, že bude mít i k ním, že často při zadávání práce, když na to člověk není zvyklej, tak se stane, že ten druhej nedělá tolik, jako bys dělal ty. A to bývá častou třecí plochou. Jako myslíš, takový to deleguju práci, ale prostě jsem control freak a ten druhý to neudělá tak no, dobře, ale jako já. Ne úplně. Jo, jako ano. A že prostě, i když, že nemůžeš úplně po všech chtít, aby to dělali úplně přesně jako ty, musíš jim nechat nějakou volnost, aby si to mohli udělat v takovým tempu a takovým postupem, aby byli efektivní a schopní pracovat a nevyhořeli a tak, že jo. Tak jenom, to je taková drobnost, že k těm kámošům. Jo. Tak. Da, ještě, jo, tak Maruška, že by dala double oběr, kdyby to šlo, jestli máme zapnout to. Maruško, udělej jednu věc, my budeme hodně rádi, když tohleto video nazdílíš s někým. Stačí jeden člověk, který mu to pošleš, který mu to ještě neposlal a máš pocit, že by mu to mohlo pomoct, nebo obecně ty videa, které děláme, tak to nám úplně pomůže, bude to lepší než double odběr, který stejně jako z toho nevymlátíš. A samozřejmě ostatní může to být stejně. Jestli uděláte post na Facebook, jestli to někomu pošlete jenom odkaz jako do Messengeru, třeba jenom kreativnikreatury.cz, hele, mrkni na to, je to zajímavý povídání, tak máme děsně rádi, nebo můžete do storíčka třeba na Instač tady nahrát kousek z toho našeho povídání a pak to tam jenom fláknout. My budeme jako děsně rádi. Tohle úplně pomáhá jako nejvíc, ať ta naše komunita trochu roste. Za to budeme nejvíc vděční. Tak, děkujem, samozřejmě. Za každý palec, za to, že jste tady na tom chatu a že nám pokládáte otázky.
že si tady nepřipadáme tak úplně o samotě, samotincí. Tak, blížíme se k závěru. Máme 2 hodky, hezký. Myslel jsem, že toho bude méně, ale tak to je vždycky. Já bych ještě jako chtěl říct, jenom, že vlastně ty vztahy, jakože tam jako můžou být různé problémy a tak dále, ať už s klientama, nebo s kolegama, nebo se spolupracovníkama. Ale mám pocit, že jako je opravdu, jako, já už jsem na to narazil, jak to mám já, ale myslím, že je hrozně důležité jako zůstat v tom respektu. Zůstat jako být člověk, prostě přistupovat jako člověk, ideálně jako nějak chápající třeba osobní problémy, protože prostě někdy do té práce se promítají prostě ten osobní život, osobní problémy. Ten člověk jako může být vlastně 100% spolehlivý, ale prostě najednou ho rozmlátí jako fakt něco jako v osobním životě a prostě je dobrý jako k tomu být chápající a snažit se to pochopit. Jo? Jakože třeba já jsem jako dřív to měl stavit tak jako hele, prostě máš nějaký problém, mě to jako nezajímá, jako nedodal jsi to, jo? Prostě a ale jako časem jsem pochopil, že prostě si to nechám vysvětlit, jako co ten člověk jako řeší a že i když jakoby vlastně za tu jeho práci zodpovídám ještě před nějakým jako koncovým klientem, takže prostě to třeba i jako často řeším s klientem. Jako nedávno se mi to stalo, pracoval jsem s někým, jako myslím si, že jako spolehlivým normálním jako člověkem, jako tvůrcem a prostě měl nějaké jako osobní problémy a já jsem jako hrozně se zpozdila ta práce a tak dále. A já jsem to prostě normálně tomu klientovi odkomunikoval a bylo to jako úplně v pohodě, jako že to i on to jako dokázal pochopit, což ne, samozřejmě vždycky klienty zajímá takováhle věc a tak dále, nemusí to zajímat i vás. Ale myslím, že ten osobní lidský přístup si myslím, že je jako hrozně důležitý v těch vztazích. Jsou to vztahy, tu citlivost každý jako na to má asi jinou. Já sám jako třeba některé věci jako ne dobře čtu, nebo do některých jako ne úplně dobře jako vidím, nebo jako nějak přirozeně, na druhou stranu zase jsem jako na některé jako jiné věci extrémně jako citlivý, nebo jsem hodně citlivý na to, jako, že se nesnažím předvídat, co si ta protistrana myslí. Což je pro mě jako naprosto zásadní jako věc v jakékoliv komunikaci, že nepředvídám a nevkládám vlastně nějaké svoje projekce do toho, jak si myslím, že to ta druhá strana jako má, to je úplně, úplně naprosto špatně, protože ta protistrana, i když se to může 100krát zdát, že úplně přesně víte, co se jí děje, nebo proč jako dělá nějaké rozhodnutí, nebo proč se nějak chová, tak on může mít jako milionkrát víc jako důvodů, proč se jako chová a vy to prostě nevíte. Takže pokud je to nějaký velký problém, tak se na to, jako, pokud je to vhodný, tak se na to zeptejte. Hele, děje se něco, prostě můžete nějak pomoct, nebo něco takového. Ale jako nepředvídejte a nevkládejte prostě lidem jako do úst nějaké jako slova, nebo nějaké svoje projekce, nebo to, jak byste to řešili vy, proč on se chová takhle a já, kdybych se tak choval, tak by to bylo určitě tímhle. Jo. Prostě tohle je prostě úplně špatně. No, nehledě na to, že člověk má tendence jít k těm negativním variantám, takže velice často si vlastně myslí to nejhorší a ono to tak vůbec není, že jo? Je to prostě něco jiného. Proto je to důležité, to nepředjímání těch věcí, co si myslí protistrana, ale zkusit se, hele, a myslíš to takhle nebo takhle, protože, že jo? Jo. Tak. Je to lepší, než si myslet něco a pak zjistit, že to je celý blbě. Po týdnu třeba, nebo když se dělá nějaká zakázka, tak to jsou ty místa, kde to bolí nejvíc. Tak. A pak bych tomu ještě asi doplnil to, že samozřejmě je dobrý jako ty vztahy od začátku nějakým způsobem pořád si jako přemýšlet o tom vlastně s kým jako pracuju, jaký má asi jako background, jak přemýšlí. Zároveň jako celou dobu sledovat třeba u klienta, jestli vlastně jak je na tom s nějakou spolehlivostí, třeba i s plácením, nebo že mi má něco dodat a dodá, nedodá a tak dále. Trochu jako číst ty lidi a předvídat to, co může, kde může být jako nějaký problematický jakoby bod. Neříkám jako se podle toho jako řídit, samozřejmě pokud se nestane, vy jako můžete něco předvídat nebo si myslet, že se něco stane, ono se to jako nestane, ale ve chvíli jako kdy to může být nějak ohrožení projektu nebo vás nebo peněz nebo něčeho takového, tak jako na to dejte bacha, případně nějaký
potenciální problémy jako komunikujte dopředu, kde si myslíte, že by mohl být v tom projektu zádrhel, nebo něco o penězích. Peníze vždycky jako komunikujte dopředu. Samozřejmě, jak jsme říkali, když s někým děláte, definujte si role nejenom se spolupracovníkama, ale i mezi sebou s klientem, prostě jako co řešíte vy, co vám zadává, vy kdo co rozhoduje a tak dále. Jaký budou platební podmínky a všechny tyhle věci by prostě měly být jako dopředu daný v tom vztahu. Samozřejmě to rozhodování je samozřejmě i v té firmě a tak dále. A potom případně nějaké odměny a dělení se odměn, když pracujete s někým, s nějakýma kolegama, s nějakýma financerama třeba na nějakým společným projektu, tak to jsou, myslím, taky jako hodně důležité věci. Jo. A zjišťovat, jak to kdo má, no. Jak je to s motivací, mít tak nějak. Vím, že ještě takový dobrý, když teda člověk začne podnikat s někým, kdo už je kámoš předtím a byli kámoši normálně a mají teda nějaký prostor, kdy se chtějí chovat jako kámoši a kdy se chtějí chovat jako pracovně, tak někomu může dobře fungovat to, že si to oddělí a má vyhrazený čas, kdy se chová jako kámoši a v té práci se prostě chovají pracovně. Tím myslím, že nestráví v práci celý den řešením, já nevím, kdyby měli třeba společný zájmy, fotbal, kámoši, žena nebo něco takového, ale prostě si jednou za měsíc třeba zavolají úplně mimo práci. No, jako dějou se různý věci. Tak třeba si jednou zavolají, jednou za měsíc nebo něco takového, tak dá se tím ten tlak toho, že jeden má očekávání víc kamarádsky, jeden pracovní, tak prostě být víc opravdu orientovaní jenom na tu práci a ty nepracovní věci řešit prostě mimo. Ale jako je to taky možnost, kterou se dá uvolnit ten tlak, když teda máš pocit, že je dobrý nápad, anebo už seš v té pasti, že s nějakým kámošem nebo rodinou děláš. Což ještě teda jenom taková vracečka, odbočka, že vlastně jako s někým jako dlouhodobě děláš, teď samozřejmě otázka, na jaký úrovni je teda ten vztah, nebo jak ho máte jako nastavený, s někým můžeš dělat dlouhodobě roky a je to čistě jako profesionální vztah, sice si jako tykáte, to je jakoby známý prostě z práce kolegové, ale vlastně tam to končí, no ale potom právě ty kámoši prostě, hele, když jako chcete jako kámoši, tak samozřejmě můžete to dělat i zároveň při práci, pustit si nějaký přiblblý video jako na YouTube a jako zasmát se u toho, nebo si dát prostě u práce pivo, ale mám pocit, že je dobrý jako právě spolu vyrazit úplně jako nezávisle třeba i na práci někdy, jenom tak, no. Taky bych to jako rád někdy jako dělal častěji, než mám tu možnost a většinou to s nějakou prací spojím, ale pak třeba s mým kolegou jako tak dáme nějakou pracovní jako zkusku a potom třeba prostě jdeme na pivo, už jako práci jako neřešíme, když někdy se tomu prostě jako nedá vyhnout. No. Tohle funguje jako takový dobrý a skutečný team buildingy, když už to takhle je, třeba i, tak jakože když převádíš tu nějakou další emoci do toho pracovního vztahu, nebo budování větší důvěry, nebo pochopení myšlenkových procesů toho druhého, tak tohle to zase dá použít i na to. A je to lepší, když to vznikne takhle nějak jako přirozeně, než když se násilně začne tlačit tak a teď všichni jedeme na team building tamhle a budeme tady tohle. Půlka firmy to vidí jenom jako boha pustou žíračku, druhá půlka se toho děsí, protože tam bude muset, já nevím, před ostatníma něco dělat, že jo. A tak no. Takže to se dá využít jako dobrý team building, když to má být. Ale v pátek máme schůzku, tak co kdybychom večer dali grilovačku prostě, nebo si zajdeme na lazy game, nebo nic takového. Prostě to ještě k té protivnosti, jako hladoví chlapi, nebo hladoví lidi, to je jedno, jakýho jsou pohlaví, tak hladoví lidi jsou velice protivní. To vím, já jsem protivný, moje žena taky. Takže. A nevyspalí. Tím vyspáním, což jako ano. Nás rodičů se týká občas. Jo, no, ale no, čím seš starší, tím víc seš schopný s tím pracovat. Je to jedno z takových těch pravidel, ne? Nedělejte nikdy žádný důležitý rozhodnutí, když jste naštvaný, nemocný, nevyspalý hladový. Nebo hladový. Prostě nedělejte to v tomhle stavu, udělejte to prostě další den nebo něco takového, když je to něco jako závažného. Prostě tohle. Určitě. Ne. Jo. Tak. Tomáši, měl bys ještě něco, co bys jako chtěl lidem vzkázat tady ohledně vztahů, pracovních vztahů s klientama, s kolegama, něco, co jsme ještě neřekli, co nezaznělo? Nebuďte choleři, snažte se domluvit. A čím
víc se o něčem nechcete bavit, tím pravděpodobně byste se o tom bavit měli. Složitý témata. No, jo, tak to asi tak. Hlavně ten respekt. Respekt jeden k druhému, no. Myslím, že neposílat se do pičí a do kurev a nebo aspoň na sebe nebrát nože. Ale člověče, většinu jsem na streamu zprostý já, ne? Ty nikdy. Já nevím, tak jsem se tak zamyslel. Zamyslel jsem na hlas. Tak, ještě dorazíme poslední komenty tady. Čau Michale, to si přišel brzo. Ještě, že jako to lepší. Máme ze záznamu. Marie, já už bych dala double, jo, jasně to psala. Jo, že by posílala měsíčně nějaký peníze, kdyby mohla dát opakovanou platbu. No, ano, něco pro vás chystáme. Já nevím, jak moc o tom chceš mluvit. Tak můžeš to říct. Za to poděkování za tu podporu a zároveň, aby k tomu bylo něco konkrétního, tak se snažíme vyrobit speciální sekci, která bude sloužit všem podporovatelům, kde budou věci navíc. Nechceme tomu říkat, jakože co konkrétně tam bude. My to nebudeme dělat jako úplně prvoplánově jenom pro toto, ale bude to prostě místo, kde bude něco navíc pro všechny, kdo jsou v tom VIP klubu. Tak, aby jsme vám mohli nějak poděkovat. A s tím souvisí to, že by to mělo jít i platit opakovaně. Buď opakovanou platbu, nebo něčím jiným, než jako vyloženě přes účet kartou, ne? Tak opakovanou platbu si někdo může nastavit třeba jo, z toho QR kódu, to tam jde nastavit. Jako to můžete samozřejmě. Šablonu. Ale říkali jsme si, že by se mohli zkusit dát dohromady nějakou platební bránu, tak uvidíme. Tak, aby jsme to nekončili prachama, ještě tady Marie píše, dneska už jsem nazdílal dvěma, ale to je to nejmenší sdíle, tak to děkujeme moc, to si vážíme, to je lepší. Všem, kdo nás sdílí, tak moc děkujeme. Tak a ještě Pepa píše, mě osobně vždy pobaví, co se lidi domnívají. Mají asi bujnou fantazii, přitom se snaží zeptat nebo se na to kouknout sám. Se snažím zeptat. No asi možná, no nevím úplně, jak to myslel. Já nevím, jestli diktuje, nebo jestli má nějakou prediktivní klávesnici. A nebo je hodně, ale hodně rychlej. Rychlejš píše, než přemýšlí. A jo. Nebo, a ne vždycky to tam dopadne, no, na tu klávesu správně. Já jsem zase předjímal nějaký škaredý věci. Jo. Říká, ty, on tam už tě opilej. Tak. 2 hodiny, 14 minut, no, tak se to zase jako nepovedlo dostat pod 2 hodiny. Máme s tím problém, ale já jsem tuhle slyšel od několika lidí, že prostě je to úžasný a že si říkají, jo, má to přes 2 hodiny, super, mám co dělat k práci, prostě, víš co. Mně to přijde padlý na hlavu, ale proč ne. Ale my jsme teďka s Tomášem ještě přemýšleli o tom, že bychom vám dávali super krátký videa. A to by byly takový ty super, super tipy, který by vás jako mohli takový ty golden nuggets, takový jako hej, tohle se mi teďko stalo, takhle to budu řešit a je to dobrý tip možná, o kterým bych se chtěl podělit s váma. A to by byly třeba jako minutka, dvě, prostě jenom jako fakt rychlý tipy, tak to by mohl být nový formát, když se nám povede ho utvořit. No a vidíte to, my vám dáváme všechny tyhle ty formáty, máme ty epizody, máme ty streamy hluboký, rozhovory, máme ty kreativní kritiky teďka, které jsme rozjeli. Teď budeme mít ty, protože my jsme vlastně jakoby nikdy neřekli to, co vlastně jsme se o tom bavili teprve spolu, že to je takový samostatný formát a že to nebude nahrazovat naše společné streamy. Kreativní kritiky pravděpodobně budou fungovat samostatně, to znamená, nebude to narušovat ty streamy jednu za 14 dní, ale budou možná vznikat někdy mezi tím, to znamená, obsahu bude víc, jenom ho nebudeme dělat večer. Možná, že ty kritiky budou probíhat někdy přes den, protože jsou jako odborně zaměřený, myslíme si, že když se tím živíte a chtěli byste nám něco poslat na kritiku, tak by možná dávalo smysl, že to je i jako v pracovní době, protože my toho času jako zase i toho večerního taky nechceme obětovat až tak moc a tak často. No a kromě tady těch kritik, streamů, rozhovorů, epizod, děláme ty extraktury, kde máme, vybíráme to nejlepší právě z těch streamů a z těch epizod, o co byste neměli přijít. A teď bychom ještě chtěli možná, když budeme mít dostatek času a energie, dělat tady ty i v uvozovkách minutový typy. Tak podívejte se, kolik toho obsahu vám chceme dávat a pořád za to nic moc nemáme, takže pokud vám to dává smysl, tak no, Tomáši, zabrč do toho. Ne, tak prostě snažíme se taky
posledních pár měsíců začít jako balancovat trošku. Ono se to nevybalancuje, samozřejmě je to úplně absolutně finančně je to nesmysl, to, co tady jako děláme. Jo. ale prostě my to děláme rádi a kdyby se to aspoň někde trošku vrátilo, právě třeba když si koupíte tričko nebo když nás podpoříte nějakým donatem, tak my budeme jako děsně rádi. To samozřejmě můžete udělat v sekci podpora, kterou najdete na úvodní stránce našeho webu kreativnikreatury.cz. Tak, proto nemáme zapnutý u toho streamu to donate tlačítko a nemáme Patreon, jo. Protože se to snažíme vyřešit přes vlastní platformu, protože procenta, no. Protože bychom odváděli procenta spoustě dalším institucím a to úplně teďka jako nechcem, no, takže tak. Tak, a zase jsme to zakončili tím, že tady ještě máme po praxi. Se ti to nějak zvrhlo, hele. Nějak se mi to zvrhlo. Víte co, uděláme to takhle. Děkujeme, že jste tady byli, že jste se nám chatovali a pomodlit, vyčurat a spát. Ruce na peřinu. Tak. Jo. A zdar. Ahoj.